Dobrý podvečer, vážení přátelé. Stále ještě letní podvečer podle počasí. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte, je pan Ladislav Vrábel. Nemá smysl ho představovat. Pane Vrábele, já vám přeji dobrý večer a věřím a doufám, že se nám dnešní přenos podaří. Dobrý večer, pane Kapele, děkuju vám moc za pozvání, zdravím všechny posluchače z Andaluzie, z jižního Španělska, z hor. Jsem připojený přes roaming, ale měřil jsem rychlost, tak snad by nám to mělo fungovat. Tak já doufám, že nám to hlavně vydrží. Pane Vrábele, dneska to přednedávnem 3.9. to bylo rok, co jste uspořádali s panem Havlem tu masivní skvělou demonstraci na Václaváku, kde bylo snad 150 tisíc lidí, a já jsem přesvědčen o tom, že to byla od toho listopadu 89 největší demonstrace. Co se od u vás změnilo a jak dneska po roce hodnotíte to vaše snažení a tu demonstraci? No tak, když to vezmu jako toho 3.9., samozřejmě to je věc, která je pro mě srdcovka, nejenom pro mě, protože není to jediná demonstrace, která proběhla. My jsme ty demonstrace dělali i dřív, že jo, i později, ale toho 3.9. byla taková speciální demonstrace. Pro mě to byl život měnící moment, protože mít na hrb prostě takhle velkou akci je samozřejmě velká zodpovědnost. Pro mě nejhorší bylo, jak tam omdlívali lidi, tak to jsem se bál, aby někdo nezemřel. A samozřejmě to byla velká zodpovědnost, ale ta atmosféra toho 3.9. byla prostě fantastická, nezapomenutelná a neopakovatelná, protože to bylo skutečně poprvé, co se po dlouhé době stalo to, že se lidi dali, hodně lidí dohromady a měli tu touhu po svobodě. A ta touha po svobodě, ten entuziasmus a ta čistota toho chtění, to je prostě něco specifického, to už samozřejmě dneska není, protože i když je to z jakýchkoliv důvodů ty demonstrace, tak to tam prostě chybí a lidi na to právě rádi vzpomínají, protože ta atmosféra byla tak skvělá. Ty lidi byli tak rozčarovaní, všichni byli šťastní a to je to, na co tak strašně rád vzpomínám. Samozřejmě dělali jsme demonstrace i potom, můžeme si o tom klidně povídat. Dělali jsme demonstrace i předtím, ale to, co se u mě změnilo nejvíc, jak jste se ptal, co se u mě změnilo, tak si myslím, že co se týče toho mýho plánu, to, jak jsem ty věci viděl, je proč jsem vlastně jakoby začal říkat v březnu, že je potřeba udělat demonstraci proti válce, tak to se nezměnilo, to pořád ve mně přetrvává a pořád jsem přesvědčený o tom, že všechno ostatní prostě jako může jít stranou, když se zamyslíme nad tím, že by Česká republika mohla být zatažená do války, třeba tak jako Ukrajina, kde zemřelo přes 400 tisíc lidí. Takže to pořád ve mně zůstává jako ten hlavní prvek, protože ty demonstrace byly dělaný i nazvaný za mír a svobodu slova, takže ta záležitost, aby jsme se vyjeli válce, to je prostě jako podle mě ta klíčová věc, nejdůležitější i v tuhle tu chvíli. A ta druhá věc, co se týče svobody slova, no tak vy sám jste odsouzený, pokud vím, dokonce snad. Tak, teď nám to vypadlo. Za trestný čin schvalování nevím, co máte, podněcování k rasový nenávisti nebo schvalování popírání a podporování genocidy, oba dva ty extrémy, ano. No takže to je prostě samozřejmě neuvěřitelné, ale ta svoboda slova je pořád pro mě jako hodnota, jako jedna z těch hlavních hodnot, takže to se u mě nezměnilo, tohle to přetrvává celou dobu a měl jsem to v podstatě vždycky, tu svobodu jedince, svobodu slova jako hlavní prioritu. Ale změnila se ta věc, že už nejsem asi tak naivní a důvěřivý, tak jako jsem byl před tím rokem, kdy jsem ke každému člověku přistupoval jako k sobě rovnému, jako k potenciálně prostě skvělému člověku a každému jsem dal srdce na dlani a každému jsem se otevřel a každýho jsem chválil. A to i třeba s Jirkou Havlem, jak jste ho tady zmínil, tak všimněte si dneska, ta mantra, kterou jako opakuje spousta těch nenávistných lidí na vlastenecké scéně, že musí lidi upozadit ega, tak si vemte, že toho 3.9. jako nezaznělo na celý demonstraci moje jméno. Jo. Nikdo neřekl moje jméno na celý demonstraci. Jo, to je pravda, ano. To prostě je věc, kterou
No, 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 nikdo neřekl moje jméno, sám jsem se taky jakoby svým jménem nepochlubil. Pochlubil jsem se Jirkou Havlem a Ivankou Novou, kterým jsem poděkoval za tu pomoc, Ivance za spolumoderování a Jirkovi Havlovi za moderování a za pomoc s organizací, tak ty jsem zmínil, ale moje jméno nikde nepadlo a vlastně jakoby vždycky jsem měl takový ten přístup, že jsou ostatní důležitý a že je potřeba prostě dát všem prostor a všechny pochválit. A to se u mě trošku změnilo, protože jsem zjistil, že na té scéně vlastenecký je opravdu pár málo lidí, kteří mají ten, řekněme, tu motivaci takovou, že chtějí pomáhat ostatním, a hodně těch, kteří mají tu motivaci, že chtějí pomáhat sobě, a plus hodně takových, kteří mají tu motivaci pomáhat těm buď to státním strukturám, anebo těm mafiánským strukturám globalistickým. Takže tohleto je to, co se u mě změnilo. Dneska už přistupuji k těm lidem jiným způsobem a než někomu dám, než si někoho pustím blízko k sobě, tak musí opravdu projít tím, že si tu důvěru získá. Předtím ty lidi jsem pouštěl k sobě na blízko každýho a bral jsem to tak, že jsem prostě jenom obyčejný kluk a že všichni jsme tak nějak jakoby na jedné lodi. Teďkon už to beru maličko jinak a dávám pozor na to, komu dám tu pozornost, protože jsem dal tu pozornost spoustě lidem a hodně lidí jsem vychválil i na tom Václavském náměstí během těch demonstrací a spousta lidí to využila, ale ne tím způsobem, tak jak jsem si představoval, že to bude pro dobro našeho národa. Takže to je to, co zůstalo, to, co se změnilo, a jinak ta nenásilná revoluce pokračuje dál. Bohužel v dnešním pořadu vám nebudu moc říct, jakým způsobem a jaký jsou plány, protože jsou k tomu důvody, abych ty plány ještě neprozrazoval dál, ale nenásilná revoluce pokračuje dál. Některé věci můžu prozradit, některé věci ne. A myslím si, že pokračujeme dál v tom plánu Česká republika na prvním místě, protože když jsem napsal plán Česká republika na prvním místě, to bylo loni na začátku léta, když se setkalo těch 7 planet v jedné linii, to byl ten speciální úkaz na nebi, tak na tohle speciální období jsem byl pozvaný do Německa a tam jsem to sepisoval. Tak když jsem dal dohromady tenhle ten plán, to, co vlastně všechno je důležitý pro Českou republiku, tak jsem lidem říkal ve videích, že ten plán vidím na 5, na 10 let, že prostě není možný uskutečnit to, aby Česká republika se zbavila globalismu, aby se zbavila těch závislostí na těch globalistických strukturách, na těch nadnárodních strukturách, kterým v podstatě finančně, politicky, ekonomicky se zodpovídáme a kterým vlastně v podstatě patříme. Není možný to udělat ze dne na den. A prostě na od začátku jsem říkal, že to vidím jako plán na 5 až na 10 let. Takže v tomhle tom pokračuje. Takže to je to, co se změnilo, co se nezměnilo a co pokračuje. Tak nějak v kostce. Vy jste se právě stal, jak jsem už říkal, tady fenoménem. Jméno Radislav Rábel se stalo velmi známým a velmi hodně na té alternativní scéně jmenovaným. Jinak máte pravdu, to jsem si taky všiml, že vaše jméno nezaznělo na tom Václaváku toho 3.9. To máme společné, protože většina lidí, kteří vystupují v rozhlase, v rádii, to tak vždycky se uvádí jménem. Já jsem tady 10 let a ani neudělal jsem to ani jednou. Jo, protože já to považuji za zkrátka takovou sebechválu. Takže ani jednou za celých 10 let, co jsem v rádiu tady tom, tak jsem neřekl, že vysílám právě já, neřekl jsem svoje jméno, protože to považuji za takový způsob vytahování. Jo? Takže to vás naprosto chápu. Ale, pane Rábele, když už jsme teda u toho ročního výročí, všechno to pokazilo krátce potom, po té vaší úžasné demonstraci, když jste se dostali do rozepře kvůli penězům s panem Havlem. Já jsem, abych se přiznal, tak já jsem nevěděl, na které straně je pravda. Protože na jedné straně jste vysvětloval vy na videích, já jsem se na to díval, na druhé straně to vysvětloval pan Jiří Havel, taky jsem se na to díval a já jsem nebyl schopen se orientovat, kdo a kde ta pravda vlastně je. A já tu pravdu hledám celý život. Taky s tím mám problémy celý život. Začal jsem v 68. roce, takže já už to dělám strašně moc dlouho. Jak se k tomu vůbec dostali? My tady máme tým ve Svobodném rádiu, jsme tady už hodně dlouho
a v podstatě nemáme sebemenší takové ty vnitroosobní problémy. Nemáme. Proč k tomu vlastně došlo a proč došlo k tomu rozkolu, který opravdu naštval hodně moc lidí, kteří vám věřili jako partě? No dobře, tak podívejte, zaprvé to, že Jiří Havel byl považovaný za spoluorganizátora, je tak trošku nedorozumění. Jo, to, s tou demonstrací za mír a svobodu slova jsem přišel, když jsem spolupracoval se Chcípl pes. A prostě jsem chtěl, aby jsme udělali společně tu demonstraci, protože my jsme dělali demonstrace společně i předtím. Třeba 17. listopadu se mi podařilo přesvědčit tu naší partu jako Chcípl pes, že pozveme všechny vlastenecké spolky, organizace a politické strany na společnou demonstraci 17. listopadu. To bylo poprvé, kdy se mi podařilo vysvětlit tu myšlenku spojování opozice na demonstraci. A potom, když přišli Rusové na Ukrajinu, tak jsem prostě přišel s tím, že je potřeba jít a že je potřeba protestovat proti válce, že je potřeba protestovat za mír a za svobodu slova, protože tenkrát nám začali vyhrožovat, že na 3 roky může jít do vězení každý, kdo bude podporovat Rusko. A to je téma, který bych chtěl, aby se dneska linulo tím pořadem, takže ho ještě párkrát zmíním. A tohle mi připadalo tak brutální, že se tady najednou vyhrožuje lidem a 3letým vězením za to, že řeknou svůj politický názor, což je ústavní právo. Že jsem řekl, proti tomu prostě musíme protestovat, protože jakmile se jednou začne potlačovat svoboda slova v těch politických názorech, tak to samozřejmě vede k totalitě. A my už jsme měli schválený pandemický zákon, který už jsem tehdy označil, když jsme vedli demonstrace před parlamentem s mojí manželkou. Tak a tou dobou pan Havel vůbec s námi nikde nebyl. My jsme dělali demonstrace spolu, teda s Jirkou Havlem jsme dělali demonstraci kdysi v Českých Budějovicích, když ještě byl Chcípl pes, takže tam jsme dělali skutečně spolu, ale potom on vlastně odešel ze Chcípl pes a s náma ty demonstrace nedělal. A když jsem potom zjistil, že teda Chcípl pes, to, že tam je pšenka nepokvete demonstrační protiválečná, že pan Jakub Olbert nějakým způsobem začal tvrdit, že Vladimír Putin je agresor a že to je jednoznačná agrese a prostě přidal se na tu stranu pětikoalice s tím, že bude teda taky sloužit pod NATO proti Rusku a bude hlásat tuhle protiruskou agendu. No tak jsem pochopil, že tudy pšenka tudy cesta nevede, tam již pšenka nepokvete a řekl jsem, že teda Chcípl pes odcházím a že to udělám sám. A udělal jsem demonstraci toho 8. května, tenkrát na výročí osvobození, s tím mi pomáhal Václav Hrabák, který vlastně dneska dělá stávkový výbor, oni chystají teď tu stávku na 12. A s tím mi nepomáhal Jirka Havel, jak on dneska tvrdí, to není pravda, ale pozval jsem ho Jirku Havla jako moderátora na tu akci a pozval jsem tam taky Ivanku. A vlastně jako ten první kontakt jsme měli den před demonstrací, kdy jsme si řekli, jak to bude vypadat, co mají mít kdo na sebe, protože jsem chtěl, aby jsme byli oblečení v trikoloře. Jo, že Jirka bude modrý, Ivanka červená a na mě zbyde bílá barva a tak dál. No a potom, když jsem šel dělat tu další demonstraci, tak to říká moje manželka, že jsem prostě jednou vyskočil z postele a řekl jsem, musíme udělat demonstraci. No tak jsem, ano, tak jsem zavolal Jirkovi Havlovi a zeptal jsem se, jestli mi pomůže, ale prostě bral jsem ho jako člověka, který mi pomáhá, ale nikdy jsem ho nebral tak, že by to bylo naše společný, jako tak, jak on to říká, že by to bylo nějaký naše společné dítě, ani u toho plánu Česká republika na prvním místě, on tam jakoby napsal ani jedno slovo, on ani netočil žádný videa, on prostě neměl žádný lidi okolo sebe, což moje videa prostě sledovali desítky tisíc lidí. Takže když jsem třeba vyhlásil lidem, jestli by mohli přispět peníze, mohli se skládat na demonstrace, tak on nikdy neřekl lidem, protože neměl jak lidem říct o peníze. A ty lidi nazbírali, že řekněme, nějaký 2,5 milionu korun na ty demonstrace a z toho jsme to platili. A když jsem zval lidi na demonstrace, tak jsem je zval ve videích, ale ani Jirka Havel tohle to nedělal, takže on skutečně jako pomáhal a pomáhal dobře, to zase nemůžu říct, že ne. On byl prostě dobrý v tom, že ho udělal webové stránky, bohužel teda tam si přivlastnil ty e-mailové adresy, ty jsem poprosil lidi ve videu, aby je dávali mě. A kdybych prostě byl zlikvidovaný těmi médii sociálními, abych s nima měl nějaký kontakt, tak bohužel ty si jako je přivlastnil, ale jinak byl dobrý v těch věcech, dělal rozhovory, když šel třeba do Příčov a dělal tam rozhovory z politiky, co pro ně znamená Česká republika na prvním místě a skutečně to bral jako projekt, pro který žil, to nepopírám, to samozřejmě tak je. No a proto jsem mu taky poděkoval a dal jsem mu velký poděkování na tom Václaváku, opravdu jsem mu dal velký poděkování.
A lidi to brali tak, že je spoluorganizátorem, protože on dal rozhovor do iDnes hned po té demonstraci, potom se mi za to omluvil a řekl, ale Láďo, promiň, oni tam byli, ptali se na tebe, ale ty jsi tady nikde nebyl v poblíži, protože jsem dával rozhovor nějakým německým novinám zrovna, tak jsem jim prostě dal rozhovor, tak se nezlob, no tak jsem řekl, no to jako radost z toho nemám, že jsi to udělal, ale přečet jsem si ten rozhovor, nebyly tam žádný, řekněme, věcný chyby nebo něco, co by poškozovalo ten projekt, protože Jirka Havel prostě nikdy byl ten myslitel, který by ty věci vymýšlel. Jo? Ano, když se podíváme dneska po roce, tak on ani jakoby nedělá žádnou myslitelskou činnost. On vlastně panu Kollerovi dělá dneska support na tom paralelně, že s ním dělá rozhovory, nebo prostě dělal rozhovory s těmi vlastenci, s těmi odborníky. Jo? To jako on umí jako něco udělat technicky, ale on není prostě, řekněme, myslitel. On je idealista, ano, on rozumí tomu, co je globalismus, proto si ho vážím a proto jsem ho taky bral k sobě, protože on skutečně rozumí tomu, co je globalismus, co jsou ty problémy. On chápe, že problém je globalismus a nejenom naše vláda, on tomu rozumí do šířky, ale prostě on nikdy nebyl ten, který by ty věci jakoby táhnul jako nějaký, řekněme, influencer nebo něco takového. No a když dal ten rozhovor, tak jsem se podíval, ten rozhovor jako byl OK, nebylo to špatný, ale řekl jsem mu příště, už to prosím tě nedělej, když budou nějaký novináři, kteří chtějí dát rozhovor, tak je pošli za mnou. No a najednou prostě se začaly dít takové věci, že jsem se dozvídal, že najednou Jirka Havel obcházel ty politiky víc a víc, což jsem nechtěl, měl nějaký soukromý dohody se Stanislavem Novotným, který měl nám pomoc s zajišťováním té vlády odborníků a nakonec vlastně celý tenhle ten projekt z velké části potopil. Proto jsem musel se domluvit s panem Skalickým, který s tímhle tím pomohl, za tomu patří obrovský dík, ale prostě ten projekt z velké části ztroskotal. My jsme měli připraveno to, že budeme ohlašovat celému národu vládu odborníků, kde se budeme peticí sbírat podpisy, aby jsme to potom předali prezidentovi. No a vlastně ty odborníci nám den před demonstrací řekli, no víte, my do toho nepůjdeme, my vlastně nechceme být někde jako že budeme se prát o nějaký posty, že budeme navrhnutý na ty ministry a tak dál. No a tohle to byla práce Standy Novotného, který dělá ten pořad O čem se mlčí, ten bývalý policejní prezident, a Jirky Havla. A to byla prostě, to byla tak zásadní věc, že prostě jsme s Jirkou měli kolem toho docela velký neschody. On několikrát řekl, tak si najdi někoho jiného, jak ti pomáhá, tak jsem mu řekl, ano, Jirko, tak prostě si najdu. Nedošlo k tomu, ale po té druhé demonstraci, nebo když se schylovalo k té druhé demonstraci, jak jsem mu řekl, Jirko, doděláme tuhle tu demonstraci a potom si opravdu najdu někoho jiného a ty prostě běž dělat něco jiného, protože on udělal tolik věcí a nechci to prostě rozebírat nějak moc dopodrobná, ale udělal tolik moc věcí, které považuji za prostě nefér, nebo za věci, které neměl, řekněme, ode mě povolený nebo dovolený, a překračoval jakoby ty limity toho, kde on byl, a vlastně dělal nějaký zákulisní dohody s různými politiky a odborníky, že už to prostě dál nešlo. No a když jsem to oznámil lidem, tak vlastně druhý den hned vyšlo video od pana Štěpána a pana Havla, kde prostě oni jednoznačně podporují pana Havla. No a ke mně se začaly dostávat informace od politiků o tom, že proběhlo několik schůzek, že proběhly schůzky na tom setkání vlasteneckým mříb, že proběhly schůzky v Radosti, dostali se ke mně nějaký print screeny ze soukromých skupin, nebudu říkat od koho, lidí, který mi vlastně jakoby ukázali, že už delší dobu se tam připravuje jakýsi puč proti mně. A proto prostě jsem řekl, OK, dobře, tak jestli to je takhle, tak je to takhle, tak prostě hold, musíme tu věc rozseknout a vyhodit to celý do povětří a podívat se, jak se to poskládá, jak to popadá. Protože tam proběhla třeba taková schůzka, kam přišel pan Jakub Olbert, to je ten bývalý předseda Chcípl PS, který přišel na tu schůzku, kde byli lidi z SPD, z Trikolory, zástupci, myslím, že komunistů tam byli, a Aliance národních sil, Hnutí Cesta, snad myslím, že tam taky byla zastoupena Švýcarská demokracie a tak dál, prostě tyhle ty spolky vlastenecký, a přišel tam s kým, a byl tam samozřejmě Jirka Havel, že teda ano, může vzniknout oficiálně organizace Česká republika na prvním místě, což prostě pořád prezentoval Jirka Havel, jako že něco takového existuje, nebo že má takového něco existovat, a že na to má financování, ale že má jednu podmínku, že u toho nebude Ladislav Vrábel. Hmm. No a to je prostě to, co se dělo za mými zády, tohleto, to probíhalo,
No a to byl v podstatě ten důvod, proč jsem musel nakonec vlastně tnout do živého. No a když vlastně jsem jakoby mluvil o těch penězích, tak to bylo jednoduché, vysvětlím to krátce, prostě peníze, protože jsem řídil projekt, tak samozřejmě jsem chtěl řídit i peníze, protože peníze je potřeba, aby člověk vždycky rozhodoval o tom, na co se peníze dají, kolik se dá peněz na osvětlení, jestli budou 2 letky nebo 1 letka, jak velký bude zvuk, kolik bude reklamy, protože když děláte projekt, tak je potřeba, abyste ten projekt řídil, že jo. A proto peníze lidi posílali na účet mojí manželky, protože tou dobou jsem měl insolvenci a tu jsem splácel a nemohl jsem prostě dovolit, aby šli přes můj účet peníze, protože by je někdo mohl považovat za moje, i když moje nebyly, i když byly určený na nějaký účel, ale prostě nechtěl jsem to riskovat, tak šli přes účet mojí manželky. Ale když insolvenční správce začal sahat po těch penězích, protože tam je jasný politický záměr, tak jsem se domluvil s Jirkou Havlem, se kterým jsme tehdy spolupracovali, řekl jsem mu, hele Jirko, tady je prostě nebezpečí, že ten insolvenční správce by mohl sahat na ty peníze, což taky se pokusil několikrát, zablokovali manželce účet, a aby jsme ty peníze mohli použít, protože nakonec samozřejmě u soudu se to vyhraje, ale když vám to zablokují a vy nemůžete zaplatit zvukaře, tak je to problém. Tak jsem řekl Jirkovi, Jirko, prosím tě, udělej transparentní účet a budeme tak vybírat peníze na tvůj účet. Jirka řekl ano. A k tomu jsem řekl, ale chci od tebe slib před právníkem, před advokátem, že v okamžiku, kdy ti řeknu, že ty peníze, které tam bude zůstatek, máš převést někam jinam na nějaký jiný účet, tak to okamžitě a bez diskuzí uděláš. Tadyhle tu nahrávku jsme udělali s Ivankou Novou, která byla spolumoderátorka těch demonstrací a taky právnička, ona je právnička. Udělali jsme to před ní, ona jako svědek, nahráli jsme tuhle tu nahrávku s tím, že bude použitá, pakliže by bylo potřeba. No a když potom jsem se s Jirkou Havlem vlastně jakoby rozešel a chtěl jsem, aby to bylo v dobrým, ale prostě nebylo to úplně v dobrým, no tak on řekl, že ty peníze, které jsme nazbírali na ty aktivity Česká republika na prvním místě, na základě mých výzev lidem, takže ty peníze prostě neuvolní. A měl tam, nevím, 500 000 nebo víc peněz, 700 000, což je neuvolní. No tak jsem řekl, ty je musíš uvolnit, ty peníze, protože taková byla dohoda, tohle to tady máme odpřísáhlý prostě před právníkem, když to nechtěl udělat, tak to je ta nahrávka, kterou jsem zveřejnil. Teď jakoby neříkám, že to je dobře, to vůbec ne, dneska bych to možná neudělal, asi bych to zvážil jinak, ale moje manželka třeba ta tvrdí, že jsem jinou možnost neměl. Kdybych to neudělal, tak by vznikla během pár dnů politická strana Česká republika na prvním místě beze mě a celý ten projekt by vlastně jakoby ukradli ty politici typu jako Bolbert a Jiří Havel a najednou by měli oni to, co chtěli mít, ten Václavák by ukradli pro sebe a udělali by z toho tu politickou stranu Česká republika na prvním místě. A to je to, co jsem řekl od začátku, že neudělám, protože jsem chtěl sjednotit vlastně spolky a politické strany a nechtěl jsem, aby někdo se bál toho, že bude asistovat vzniku nového politického hnutí tím, že tomu bude dávat podporu na té společné demonstraci. Takže a druhou věc, kterou jsem nechtěl, aby nás režim měl za co chytit, aby nás mohl uchopit, proto jsem chtěl, aby jsme nefungovali jako organizace, ale aby jsme fungovali jako víceméně hybridně, jako na úrovni lidí, aby to všechno bylo jenom na úrovni lidí. To znamená, i ty peníze se vybíraly, takže to vybírala manželka na svůj účet, pak jsme to z toho posílali a nikdy to nebyla žádná organizace, aby nebylo koho chytit. No, takže tak to bylo, jenom abych to vysvětlil. Mě to samozřejmě není úplně příjemný se bavit o těchto věcech a považuje taky trošku za malicherný, ale když se na to ptáte, nemám ve zvyku těm otázkám uhybat a prostě střílím to z vole, tak jak to je, říkám to vždycky stejně, protože to je to, jak si to pamatuju. A moje manželka říká, že si věci pamatuju špatně, že zapomínám, ale myslím, že když si lidi poslechnou, jak jsem to kdy vysvětloval, tak to vysvětluju pořád stejně a prostě člověk nemůže lhát pořád dokola, to nejde, protože by se člověk splet, ale u mě to je tak, že prostě říkám ty věci pořád stejně. Bohužel Jirka Havel, tak jsem začal o něm hezky mluvit v posledních týdnech, protože se mi zdálo, že začal pobírat zase zpátky nějaký rozum v tom spojování vlastenecké scény a v tom pochopení, kdo kde je. A on udělal zase předevčírem video, včera jsem mu viděl to video a udělalo se mi z toho akorát zle. Takže je to pro mě prostě nepříjemná záležitost. Abych vám řekl pravdu, tak byl bych radši, kdybych prostě ho nikdy nepožádal o pomoc, ale bohužel věci jsou tak, jak jsou a prostě je potřeba jít dál s tím, co máme. Víte, oni si na to taky lidi ptali, proto jsem se ptal já vás, protože v podstatě teďka tady vidíme, jak se to tady vysvětlil. A mě to zarazilo po tom roce z toho důvodu,
že v současné době Jiří Havel vystupuje společně s Martinem Kollerem ve prospěch, a to si málo kdo uvědomuje, ve prospěch současného establishmentu, ve prospěch pětikolky. Protože on, pan Koller, jinak on, je to estébák, jo, tak on o mě mluví, jakože já jsem podporoval na to, když je to lež, ale on byl estébák a sám si dokonce vymyslel pro sebe přezdívku tank a on se na to přiznal a dá se to najít, když si najdete v archivu DVTV z roku 2014 a dáte si tam Martin Koller, tak on se tam přiznává k tomu, že podporuje vznik radaru v České republice, že vůbec nic nemá proti NATO, protože sloužil ve dvou misích a tam se dokonce přiznává, že si sám vymyslel tu krycí jméno tank. Takže tenhle ten člověk právě teď napadá, pane Vrábele, každého, kdo něco na té alternativní scéně znamená a nebo by mohl znamenat. Jo, v poslední době napadl pana Druláka úplně nesmyslně. Napadá kde koho. Já ho znám dlouho, já jsem ho vzal do rádia proto a bral jsem ho, protože to byl vojenský odborník s fenomenální encyklopedickou pamětí na výzbroje, ale v poslední době on už místo toho, co jsem se chtěl bavit, to znamená o vojně, o válce, která probíhala, o výzbrojích, o tom, co čemu rozumí, tak on mi z toho vždycky utíkal a začal na každého nadávat. No já už dneska vím proč, ale to sem teď nepatří. Ale co mě zaráží, a to je moje otázka na vás, pane Vrábele, co vedlo Jiřího Havla, podle vás názor, já vím, že to nemůžete vědět, ale já jsem z toho překvapený, co ho vede k tomu, že tomuhle člověku, který útočí na každého z opozice, na všechny, kromě sama sebe, co mu dalo v podstatě tu příčinu to zveřejňovat? Vždyť to je do očí bijící, ten člověk lže. Tak to vám můžu říct, protože samozřejmě Jirku Havla znám, jako pro mě, víte co, pro mě to je bolestivý, protože i teď ho považuji za kamaráda, který mě sice zradil, ale furt to považuji za kamaráda a prostě pořád bych byl nejradši, kdyby se to nějakým způsobem urovnalo, ale prostě je tam tolik zla, že je to těžký. Ale řeknu vám, co zatím je, protože samozřejmě celou tu dobu to sleduju. Jirka Havel i potom, co jsem mu řekl, že už teda nechci, aby jsme spolu spolupracovali, tak on vlastně kolo sebe ty odborníky, se kterými jsme se scházeli, a on se s nimi scházel ještě víc, protože on v podstatě jakoby vždycky byl rád, když se mohl scházet s těmi důležitými lidmi z politiky a pořád je vlastně jakoby objížděl, což byla věc, kterou jsem mu vyčítal už od července, aby to nedělal, aby prostě nedělal tu politiku. Ale on s nimi byl v kontaktu a v podstatě tím, že oni, jo, to bylo takhle, před demonstrací 3.9., abych to vysvětlil, před demonstrací 3.9. my jsme měli dvě schůzky. Ty schůzky jsem domluvil za prvé s panem Štěpánem a s panem Noveským. To domluval Jirka Havel, samozřejmě ode mě to bylo odsouhlasený, ale jakoby komunikoval to s ním Jirka Havel. A potom schůzku s Jindrou Reichlem a s Janou Zertek-Hamplovou. Tu jsem domluval samostatně, protože jsem s Jindrou Reichlem jsme měli poměrně úzký kontakt a hodně jsme si telefonovali a řešili jsme spolu věci. Na tu první schůzku, když jsme přišli s panem Štěpánem a s panem Noveským, tak tenkrát jsme se ještě neznali, přišli jsme tam a oni začali, měli tam nějakého svého bezpečnostního analytika, nějakou ochranku. Byli jsme v kanceláři u Ivana Noveského, kterýho mimochodem mám rád, to je strašný sympatiák. Tak začali tím, že jsme dva nejdůležitější lidi v České republice, ne, že jsme nejdůležitější lidi v České republice, ne dva, ale my jsme tam přišli s mojí manželkou a ještě Ivanku Novou jsem chtěla, aby jsme vzali sebou, aby taky prostě trošku zaplynula do toho dění, co se vlastně děje okolo té demonstrace. Tu jsme brali na všechny ty potom schůzky těsně před demonstrací. No a oni to brali opravdu tak, že ta demonstrace jako je pro ně strašně důležitá a tam nám řekli, že očekávají účast 70 až 150 tisíc lidí, což my jsme teda taky jakoby už očekávali, že účast bude velká, ale nevěděli jsme nějaký čísla, to prostě jsme vůbec neměli. A docela i dneska mě překvapuje, kde vzali tyhle ty čísla. Ale vím, že pan Štěpán, a vím to od něj, protože on mi to xkrát řekl, že on se scházel s panem Blažkem. Jo, on za ním chodil na vládu s panem Blažkem,
prostě spolu jednali nějaké věci a v podstatě jim šlo především o to, aby mohli dohodnout ropu a plyn z Ruska. No, to bylo prostě jejich hlavní téma. A bylo to jedno z hlavních tém. Tak. Vypadl nám z Andaluzie, z hor nám vypadl signál. Takže já zkusím pana Vrábela znova zavolat. Ještě jednou? Tak. Tak teďko vypadlo na chvíličku, slyšíme se? Slyšíme se? Já vás slyším, a vy mě? Ano, slyšíme se? Já vás slyším. Já slyším vás dobře celou dobu. Já myslím, a vypadnul jsem vám chvilku? Ano, vypadnul jste na chvilku, jste vypadl. Končilo to tím, že se scházeli s pan Vladimír Štěpán s Blažkem, Pavlem Blažkem, a řešili tam ano. Dovoz ropy a plynu z Ruska. To bylo všechno, ano, pak to vypadlo. A případnou změnu jako ve vládě, jestli prostě by tam, jo, protože oni tenkrát uvažovali o tom, že by dali Martina Kubu do vlády a tak dál, to jsou takový zákulisní věci, ale pan Štěpán u tohohle z toho byl, on mi to řekl, on mi to netajil, on byl ke mně otevřený, což jsem samozřejmě rád, ale už je to dneska rok zpátky, takže už to není nějak důležitý, ale prostě takhle to bylo a proto jsem jim potom začal říkat obchodníci, tak trošičku jakoby naschvál, protože oni vlastně udělali, pan Štěpán udělal to video, kde o mě velmi špatně mluvil a o tom, že celou tu akci a všechno, že dělá Jiří Havel a že prostě on to všechno odřel, to prostě není pravda. Dneska je to samozřejmě vidět, kdo dělá věci dál a kdo dělal věci dál a kdo co dělá, ale tenkrát to od něj nebylo hezký, takže jsem se ho taky trošičku takhle jakoby popíchnul, že jsem párkrát jim řekl místo odborníci, obchodníci, oni to hodně nelibě nesli, ale mně se to prostě líbí občas takhle někoho popíchnout. Ale pravda je taková, že jim šlo především o ten plyn. No a součástí té skupiny odborníků najednou se objevili Martin Koller. A Martin Koller, když jsem ho pozval 3.9. na demonstraci, tak my jsme spolu měli hezký vztah, hezky jsme si zatelefonovali párkrát, popovídali jsme si o Srbsku, žádný problém, ale potom odmítnul svoji účast a poslal dokonce i dopis, který jsem přečetl, proč odmítnul svoji účast, a mimo jiné tam napsal, že nebude dýchat společný vzduch s politickými nulami, které jsme tam pozvali taky. Což samozřejmě je úplně jiný koncept než můj, protože můj koncept je takový, že jsme dali dohromady co nejvíc těch lidí na vlastenecké scéně. A nechtěl bych o tom mluvit dneska dál, protože, jak jsem říkal, některé věci nechci rozebírat dopředu a nechci prozrazovat. Ale to byl prostě ten koncept. No a potom, když jsme vlastně připravovali další demonstraci, kde byli odborníci jako to hlavní téma, to byla ta druhá demonstrace 28. září, a kde jsme měli vyhlásit ten návrh vlády odborníků, z čehož nám teda právě vycouvali díky tomu, co udělal pan Havel a pan Novotný, a už to nebudu rozebírat prostě pořád dokola a dál, a pan Drulák a tak dál, prostě tahle ta parta, ta Karlova legie, tak a ty informace jsem měl poměrně přesné, protože jsem je měl zevnitř taky jakoby od někoho, kdo mě informoval zevnitř a dával mi nahlídnout do jejich komunikace e-mailové a do toho, co se tam děje, kdo s kým kde mluví a tak dál. Takže a jaký jsou tam nájmy a tenkrát tam byl pan Bašta taky. A to prostě jsou to komplikované věci. V každém případě ty odborníci tenkrát jakoby udělali to, že řekli, že nepůjdou úplně přímo jakože vláda, a s tímhle tím pomáhala Honza Skalický. A Honza Skalický obvolával ty lidi hned po volbách, on mi tenkrát slíbil, my máme volby, a hned druhý den se na to vrhnul, potkal se s Jindrou Reichlem, protože to byla moje podmínka, jsem Honzovi Skalickému řekl, Honzo, OK, můžeš domluvit ty lidi, aby přišli na demonstraci, ale musí u toho být Jindra Reichl, protože není možné, abys to dělal sám, a s Jindrou Reichlem se snažím spolupracovat, aby jsme ho nějak jakoby nevyoutovali, protože on měl tenkrát poměrně velkou podporu, a protože jsem chtěl být fair, tak jsem dával Jindrovi Reichlovi hodně prostoru a chtěl jsem taky, aby on byl u tadyhle toho, takže oni spolu obvolávali ty lidi a mimo jiné teda taky se domluvili s panem Kollerem, což jsem nevěděl, a zjistil jsem to až na demonstraci 28.10., protože jakoby tu sekci odborníků měl v gesci Honza Skalický, to jsem tam i řekl na Václaváku, že mu za to děkuju, protože prostě tím, jak to ten Jirka Havel s tím Standou Novotným udělali, tak jsme prostě vařili na poslední chvíli, co jsme mohli, aby jsme zachránili, co se dá. A prostě jsem ani nevěděl a neznal jsem některý ty lidi, takže prostě, když tam přišel Martin Koller, tak jsem byl překvapený. No a Martin Koller potom, tomu se to líbilo, tato myšlenka, že by vlastně třeba mohl být i ministrem třeba obrany, takže vlastně s touhletou partou fungoval dál, a když jsem potom Jirkovi řekl po té demonstraci, že už teda ne, nebudeme spolu spolupracovat,
No tak později došlo k tomu, že jsme šli odevzdávat petici na hrad a když jsme šli odevzdávat petici na hrad, tak Jirka Havel řekl, že nám nedá ty petice, protože my jsme tam napsali jeho adresu, on je měl sbírat a on řekl, že je nedá. No, takže jsme řekli, no to není úplně hezký, aby si nás takhle vydíral, tak jsme se potom potkali, no a snažil jsem se s ním udělat nějakou dohodu prostě o těch penězích, který prostě si nechal, o těch e-mailových adresách, o webové stránce, kterou nám nechtěl dát, o facebookové skupině, protože to všechno se tvářilo jako Česká republika na prvním místě a on tam dělal propagaci těch svých odborníků a tak dále. No a při té příležitosti jsem mu tenkrát řekl, Jirko, tak prosím tě, tak udělej organizaci. Udělej si spolek s těma odborníkama, buď tam předseda, udělej s nima to, že budeš dělat s nima videa, protože oni ti věří, že to děláš dobře, že je dobře propaguješ. A zase politicky, tam. Tak jsem mu říkal, ne, Jirko, nedělej to apoliticky, nezavírej si dveře. Udělej to prostě otevřený a klidně můžete dělat i nějaký komunikační most s politikama, chodit do politických stran, jim vysvětlovat věci a tak dál. Udělej to. Takže takhle on potom udělal tu Národní radu obnovy. To je prostě projekt, který jsem mu vymyslel, aby ho takhle udělal a on ho takhle udělal. No, protože tam byl ten Martin Koller, že jo, taky mimo jiné, mezi těma odborníkama, protože pan Jandejsek, jemu by se líbilo řídit zemědělství, pan Štěpán s Ivanem Noveským, ty zajímá energetika, oni by tam teda chtěli poslat toho mladšího člověka, toho bývalého ředitele těch pražských plynáren, tak si nespomínám, jak se jmenuje, ale jo, takhle se to prostě jakby vyvíjelo, takhle to bylo domluvený. No tak Jirka tam vzal to pana Kollera taky, no a najednou zjistil, že pan Koller vlastně má velkou sledovanost, že prostě je to pro něj velká sledovanost, no protože Jirka Havel vlastně jediný, co dělá, a to je vlastně jediný, co dělá, že on si udělal ten, řekněme, jako tu znělku jako paralelně, že má jakýsi pořad paralelně a tam občas něco dělá, no tak to je vlastně jako jediná jeho aktivita. No a to postavil na tom, že tam chodí mu ty odborníci, kteří tam něco říkají a díky tomu on má kanál, který má nějakou sledovanost, což samozřejmě pro něj může znamenat nějaký příjem, nevím, jestli z toho příjem má nebo ne, protože třeba mě se nepodařilo mít ani korunu, jako ze všech mých tisíce hodin, co, ne, teď bych lhal, a doktor Vajíčko mi poslal před týdnem 1300 korun za pořad, který jsem u něj udělal rozhovor, že dostal příspěvky a že dostal monetizaci na YouTube, tak to byl můj jediný a první a jediný příspěvek, který jsem dostal, ale nevím, jestli on vybírá na to peníze nebo nevybírá, to nevím, ale v každém případě Martin Koller mu dělá sledovanost, protože Martina Kollera lidi hodně sledovali, nevím, možná ještě sledují a proto on s ním dělá tyhle ty pořady. No a teď, když jsem byl v Příčovech, tak za mnou přišel Honza Skalický, představil mi manželku, což jsem byl rád, byl strašně milej, poděkoval mi za to, že měl příležitost účastnit se těch demonstrací před rokem, že to byla skvělá práce a že prostě si toho váží, že měl možnost být tady toho součástí, takže jsem mu taky poděkoval jsem mu za to, že pomáhal s těma věcma, že byl součástí těch věcí a že bylo dobrý s ním spolupracovat, že prostě ty věci dělal dobře a profesionálně a že prostě můžeme spolupracovat do budoucna dál. A popovídali jsme si hezky 20 minut a on mi mimo jiné řekl, že Jirka Havel rezignoval na post předsedy v té Národní radě obnovy a že odešlo několik lidí snad odsud, jestli jsem to dobře pochopil, snad pan Jandejsek a pan Štěpán, a že tedy on, Honza Skalický, jakožto místopředseda Národní rady obnovy, takže vlastně jakoby teď bude řídit tu Národní radu obnovy. Takže to je to, co jsem jakoby takhle dostal, co je na tom pravdy nebo není, úplně nevím, mě to aj zas tak úplně přesně jakoby nezajímá, ale myslím si, že takhle nějak se to vyvíjí. No a Jirkovi Havlovi vlastně nakonec po tom roce zůstalo to, že vlastně jakoby má Martina Kollera, ze kterým dělá, který mu dělá to, aby Martin Koller nevysílal jako Láďa Vrábel, že vezme telefon a prostě říká lidem, co si myslí, tak on má k tomu ten support Jirky Kollera, tu znělku paralelně a dělají to na takový jakoby úrovni, aby to vypadalo jako rozhlasový pořad. No to je to, co vnímám. Na což teda třeba zrovna mě moc neužije, že bych potřeboval dělat nějaký hogofogo znělky a takové věci, že by se to muselo tvářit a chovat se distingovaně, to úplně nemám, ale oni to takhle dělají a asi to je dobře, asi to dělají dobře, protože lidi se na to asi koukají. No, čím dál tím víc lidí, teďka Koller, neustále Estébák Koller, protože já tomu tak musím říkat, tak neustále nahka napadá všechny, on má totiž za úkol zlikvidovat veškerou opozici, veškeré nebezpečné lidi režimu, a to od té doby, co byl na výslechu, ale to nechci sem tahat, ale představte si,
že pan, my jsme tady, já jsem tady měl pořad minulý týden s panem Vladimírem Štěpánem, kde jsme se bavili o tom, co tahle vláda, jak nás utlouká k zemi a o té energetice a o té situaci ekonomické a energetické a hospodářské. A najednou si představte, že mi volá pan Štěpán a říká, pane Kapal, my jsme se tam bavili v tom pořadě jediným slovem o Karlově legii. Já říkám, ne, nebavili, protože já o té Karlově legii moc toho nevím, takže nebavili vůbec ani slovo. No, že Kolér volal Standovi Novotnému, že jsem pomlouval, teďka interpretuju pana Štěpána, že jsem pomlouval Karlovu legii. Já povídám, no a ten samozřejmě Novotnej volal panu Štěpánovi. A on, pan Štěpán, řekl, tak si poslechněte ten, nebo poslechněte, jestli se natýkají, ten záznam, tam o ty legii nepadlo ani slovo. Takovýmhle způsobem Kolér likviduje každého, kdo něco v tomhleté zemi vlasteneckého může znamenat a chce znamenat. A pan Havel, a to je pro mě velký zklamání, mu v tom napomáhá, protože zaprvé to buď neprohlídnul, anebo mu to tak vyhovuje. To nevím. Ale dělají velmi záslužnou práci, aby rozbili opozici a aby udrželi u moci pětikoalici a tuhle vládu. Mm. Je to téma, kterého jsem se dneska chtěl dotknout, tak jestli můžu na to navázat, co jste řekl. My na té vlastenecké scéně máme, jak už jsem říkal, lidi, kteří pracují pro ostatní, pro dobro ostatních, pro dobro národa, pro dobro České republiky. Pak máme lidi, kteří pracují pro dobro své. A pak máme lidi, kteří pracují pro režim. A to buď to ten režim je jednotný, ale buď to pracují jakoby v té oblasti té státní, že pracují pro policii, nebo pracují pro ty politické struktury. A to v zásadě je jedno a to samé. Ten režim se prostě projevuje takovýmhle způsobem. Pro koho pracuje pan Kolér, nedokážu říct, protože ho nesleduju, takže to, co říká pan Kolér, nevím. Občas vidím úryvek něčeho, co říká pan Kolér, ale nevím, jakým způsobem pracuje, jestli pracuje na tom, aby rozložil vlasteneckou scénu, nebo ne, nedokážu to posoudit. Vím, že existují lidé, kteří pracují na tom, aby rozkládali vlasteneckou scénu. Samozřejmě je jasný, nemůžeme si myslet, že by prostě to celé skončilo krytem, to, že po 3.9. ministerstvo vnitra vytvořilo kryt, že by to tím skončilo, neskončilo, oni právě tím začali, že ho vytvořili tu skupinu psychologů, vytvořili ty systémy, jak likvidovat opozici, to popsali právě na stránkách ministerstva vnitra, mimo jiné teda taky tam mě párkrát zmínili a tu strategii, jakým způsobem jít proti těm mým aktivitám. A samozřejmě je jasný, že na vlastenecké scéně, a kde ten jakékoliv setkání vlastenců, tak x těch vlastenců jsou lidi, kteří buď to pracují jako důvěrníci pro policii, nebo pracují jako policie v civilu, anebo pracují přímo jako agenti. Jo, a to prostě, to tak samozřejmě je, ono, kdyby to tak nebylo, tak by asi bylo s tím režimem něco špatně, prostě to tak musí být, to tak je v každém režimu. A my nevíme přesně, kdo to je. Co mě se týče, tak mám některé typy, protože se mezi těmi lidmi pohybuji a vidím, jakým způsobem operují, jakým způsobem pracují. Takže u některých lidí je to pro mě tak, že jsem si prakticky jistý, že pracují přímo pro ty složky bezpečnostní. No a potom je tam ale ta důležitější věc, a to je to vlastně, jakoby, kdo pracuje pro, jak říkal pan Fiala po té demonstraci 3.9., tak on řekl, ty organizátoři, to je pátá ruská kolona a oni nepracují, nebo oni pracují pro, takhle to charakterizoval. Takže přesně tého slova bych použil, tady jsou lidé, kteří pracují proti zájmům České republiky. A pakliže bych měl mít tu možnost, abych tady ve vašem rádiu svobodném, kde si opravdu vážím, že můžu vystoupit, protože, jak říkám, vy jste jediný odsouzený rádio, to je prostě, pro mě to je velká čest, že můžu v takovémhle rádiu vystupovat, tak jestli můžu tady si dovolit zaspekulovat nad tím, co je zájmem České republiky a co je proti zájmům České republiky, tak z mojeho pohledu, slyšíte mě ještě? Já poslouchám pozorně, nepřerušuju. Jo, výborně. Tak podle mého názoru
proti zájmům České republiky je, aby Česká republika za zájmy globalistických struktur, symbolizovaných především vojenskou skupinou NATO a americkými zbrojaři a americkou diplomací, aby Česká republika pro zájmy těchto lidí z NATO a ze Spojených států, těch globalistů, aby Česká republika šla do války proti Rusku. Tak jako Ukrajina byla vmanipulovaná právě těmi Američany, NATO a těmi globalisty do války proti vlastně bratrskému národu, proti Rusku. Je to podobné jako v Jugoslávii, kde se také pokoušeli těhletský globalisté poštvat proti sobě národy bratrské na základě národnosti. A to samé udělali mezi Ukrajinci a Rusy, kde to dlouhou dobu podporovali tyhle ty národnostní nenávisti. Dokonce Američané v té občanské válce, která probíhala na Ukrajině od roku 2014, tak vyzbrojovali ukrajinskou armádu, trénovali prostě jejich experti, ukrajinské vojáky. A když v roce 2018 Kongres Spojených států řekl, ale dost, ten Azov, to je prostě neonacistický prapor, nemůžeme je podporovat, a zakázal podporu ukrajinské armády právě proto, že se Azov stal součástí ukrajinské armády, tak tuto aktivitu přebrali Kanaďané a Izraelci, takže ta válka, která probíhá na Ukrajině, nebo válka, Rusové tomu říkají vojenská operace, my tomu na západě říkáme spíš válka, těžko říct, jak se to nakonec bude definovat, ale zemřelo tam už přes 400 tisíc Ukrajinců, takže prostě minimálně co do počtu obětí by se to válkou nazvat dalo. Tak tadyhle ten konflikt, který je na Ukrajině, budu říkat radši konflikt, vnímám jako konflikt, který byl provokovaný a vyprovokovaný především Západem, především těmi, řekněme, válečnými nebo vojenskými komplexy a těmi války chtivými zbrojaři a politiky, kteří mají územní nároky a chtějí globalizovat i Rusko a chtějí globalizovat prostě celý svět, a Rusku se to úplně nelíbilo, tak si myslím, že tím, co je pro Českou republiku v tuhle chvíli nejdůležitější, je, aby jsme nešli stejným směrem jako Ukrajina a abychom nepodléhali těmhletěm zájmům NATO, zájmům Spojených států, protože to je to nejjednodušší, jak to popsat, i když to není takhle jednoduchý, ale takhle to je nejjednodušší zkratkovitě popsat, zájmům NATO a zájmům Spojených států, abychom nepřijímali rozkazy z americké ambasády a nenechali se manipulovat jako Česká republika do války proti Ruské federaci. To považuji za to nejdůležitější pro Českou republiku. A naše vláda, tak jak ji vnímám, skutečně pracuje proti zájmům České republiky a proti zájmům českých občanů tím, že vlastně rok a půl tady podporuje velmi silně Ameriku, NATO a vlastně má tu rétoriku protiruskou, a nejenom rétoriku, ale i ty politické kroky, sankce, a dokonce náš premiér nám tvrdí rok a půl, že jsme ve válce s Ruskem. Takže naše vláda jednoznačně, pětikolka jednoznačně podporuje, jednoznačně pracuje pro NATO nebo pod vedením NATO proti Rusku. A podle mého názoru každý, kdo pracuje pod vedením NATO nebo pro zájmy NATO proti Rusku, tak spolupracuje s pětikolkou a je s nimi v jedné partě. A to je generál Pavel jednoznačně, to protože on je generálem NATO. On je ten, který v roce, myslím, že 2017 začal na kongresu NATO mluvit o tom, že je potřeba vytáhnout jaderné zbraně a že jaderné odstrašení je tím nejlepším, co NATO má. Za mě prostě tenhle člověk patří buď to do zamříže do psychiatrické léčebny, anebo zamříže do vězení, protože vyzývat k jadernému strašení, podle mě to by mělo být kriminální, ale to říkám, to je můj soukromý názor. Jo, tady ho neobvinuju z nějakého trestného činu, to je můj názor politický. Ale on jednoznačně pracuje s pětikolkou pro NATO proti Rusku, ale není to jenom on, je to prostě každý, kdo pracuje pro ty zájmy na to a kdo prostě pracuje proti Rusku. A to je prostě velká klika v České republice. To s tím začal nejvyšší státní zástupce Stříž, který strašil české lidi tím, že kdo bude podporovat Rusko, tak může jít až na 3 roky do vězení, a tím on vytváří vlastně to podoubí pro to, aby Česká republika mohla být zatažená do války, protože
proto, aby Česká republika mohla být zatažená do války, tak je potřeba zlikvidovat opozici proti válce. Je potřeba zlikvidovat to, aby se lidi bouřili proti válce. To znamená, je potřeba vytvořit jim strach, aby se nemohli bouřit proti té válce. A ten strach se právě vytvoří tak, a to je to, co dělá třeba pan Stříž, to začal dělat už před rokem a půl, že začne vyhrožovat lidem v novinách, že kdo bude podporovat Rusko, tak může jít na 3 roky do vězení. To znamená, my tady máme ústavou zakořeněné svobodu v oddělení 3, v odstavci 3 politických práv. Právo na svobodu názoru, jeho šíření jakýmkoliv způsobem, bez hranic, jakýmikoliv prostředky. A tohle to samozřejmě podpora ruské politiky, podpora ruské politiky je samozřejmě svobodným politickým názorem. A každý má právo říct, podporuju Vladimíra Putina v tom, co dělá na Ukrajině. Každý na to má svaté právo, protože to je demokracie. V tom spočívá v demokracie. A nás tady začali strašit, že jakmile někdo prostě bude jakýmkoliv způsobem jít proti tomu, co dělá ta pětikolka, že jde pro zájmy NATO proti Ruské federaci, jakmile někdo bude mařit tu válku, kterou prostě rozpoutávají, kterou rozjíždí, no tak může jít do vězení. A to k této koalici, pětikoalici se přidal právě nejvyšší státní zástupce Stříž. Následně se k tomu přidal Pavel Rychetský, předseda ústavního soudu, který taky se nechal citovat v novinách, že kdo bude podporovat Rusko, může jít na 3 roky do vězení. A nakonec se k tomu přidal politická strana PRO na Václaváku, kdy vyhrožovali lidem, že kdo vezme ruskou vlajku, tak je agent. A když tam přišli lidi, kteří měli od značek Z a nášivku Wagner Group, čímž vyjadřovali ten svůj politický názor, řekněme pro ruský, no tak řekli, že to nebudou, pan Vacek to řekl na tiskové konferenci, že identifikovali 3 osoby, že v žádném případě nebudou a že nebudou v žádném případě tolerovat to, aby někdo něco takového dělal, jako že bude mít proruský politický názor. No a podali na ně trestní oznámení, tak jako vy máte schvalování genocidy, tak podali na tyhle lidi úplně stejný jako to, co udělal pan Stříž, úplně stejný jako to, co udělal pan Rychetský, úplně to stejný, co udělal minister Rakušan. Prostě někoho, kdo by se postavil proti tomu, že jdeme pod vlajkou NATO proti Rusku, tak je potřeba tyhle ty lidi odstrašit, zastrašit, aby jim někdo v té válce nebránil. A pan Vacek, dneska jsem viděl další video z tiskové konference jeho, kde on zase znovu prohlašuje, že je hrdý na to, že zakotvil Českou republiku tím, že on pracoval pro NATO a vytvářel ty smlouvy pro Českou republiku, aby vstoupila do NATO, že zakotvil Českou republiku v NATO, že NATO považuje za nejdůležitější mezinárodní organizaci. No a to je pro mě jednoznačně tady, a to prostě ty lidi na vlastenecké scéně si to uvědomují čím dál tím víc, že politik pro v podstatě dělá úplně to samé, co pan Stříž, co pan Rychetský, co pan Rakušan, vyhrožuje, co pan Fiala, vyhrožuje každému, kdo by se postavil tomu jednotnému šiku Západu proti Rusku. No, to znamená, tohleto je potřeba si uvědomit, protože tohleto je proti zájmům České republiky. A pakliže že se stane to, že Česká republika, tak jak to dneska čteme v novinách, že od pana Řehky a od ministryně Černochové, že Českou republiku pravděpodobně čeká dlouhý, vleklý, válečný konflikt, možná nebude dlouhý, ale bude jaderný. Takhle oni to neřekli. Oni řekli možná dlouhý, vleklý, možná jaderný, ale ono tam má být čárka mezi tím. Jo? Ten konflikt buď bude dlouhý, vleklý, nebo bude jaderný. Tam není možné, aby byl dlouhý a jaderný. To říká špatně paní ministryně Černochová a pan Řehka. Takže tohle to jsou prostě ty informace, které dneska dostáváme z nejvyšších kruhů, politických a vojenských. A k tomu vlastně celý ten rok a půl to k tomu směřuje, aby Česká republika šla do války. A i když si všichni vroucně přejeme, aby to tak nebylo, tak ale když se podíváme na kroky naší vlády, na kroky pana nejvyššího státního zástupce Stříže, na kroky soudců, jak odsuzují lidi za podporu Ruska, na kroky pana Rycheckého a na kroky politické strany PRO, protože to nebyl jenom pan Vacek, ale to byl i pan Jindřich Reichl, pan předseda Reichl, který prohlásil veřejně, že on podával trestní oznámení na lidi, kteří přišli na jeho demonstraci s nášivkou Wagner Group a s odznáčkem Z. No tak tyhle ty lidi všichni vytváří
ten strach, aby nevznikla opozice proti té válce. A to považuji za to nejdůležitější v České republice, protože pakliže dojdeme do té války nebo do toho konfliktu, tak jak to má Ukrajina, řekněme třeba, a na Ukrajině dneska máme, nevím, 450 tisíc mrtvých Ukrajinců jenom, nevím kolik Rusů, ale Ukrajinců cirka 450 tisíc za dobu toho konfliktu. No tak si představte, že Česká republika je poloviční, tak by to znamenalo třeba 250 000 mrtvých Čechů. A to si myslím, že nikdo z nás nechceme. A, nebo takhle, nikdo z nás nechceme. U naší vlády prostě jako si to nemyslím, že by to tak měli, že to nechtějí. Myslím si, že v naší vládě prostě je několik psychopatů, kterým je to upřímně naprosto fuk, jestli někdo zemře nebo nezemře, protože jinak by nemohli dělat ty věci tak, jak je dělají. Ale myslím si, že my normální lidi nechceme, aby jsme byli ve válce, a myslím si, že kdybychom byli ve válce a měli možnost posunout hodinky o pár měsíců zpátky a udělat něco, tak bychom to všichni udělali a řekli bychom, že prostě se všichni musíme spojit proti tomu. Že prostě to je to nejdůležitější, aby Česká republika nebyla ve válce. A tohle to je můj pohled na věc a je mi strašně líto, že ta demonstrace 3.9. a ty další následní demonstrace, ale i ta demonstrace předchozí 6.8., která byla za mír a svobodou slova, a všechny ty demonstrace, které provázel ten plán Česká republika na prvním místě, kde jeden z těch nejdůležitějších odstavců, které tam jsou, jsou vojenská neutralita. Jo, a to je prostě, je potřeba si uvědomit, odkud vycházíme. Když posuzujeme nějakou situaci, tak musíme vždycky to posuzovat vůči něčemu. Takže co mě se týče, když posuzuju to vojenství, tak to posuzuju vůči neutralitě. Představuju si, že Česká republika je neutrální, neúčastní se žádného konfliktu. A teď ty lidi, kteří říkají, teď ty lidi, kteří jdou třeba proti Rusku, tak říkám, no OK, dobře, tak ty jdou proti Rusku. Když někdo podporuje NATO, říkám, tak ten podporuje proti NATO, tak si to hned spojím. Jo, protože někdo by taky mohl říct, že to, že chce mír, znamená, že podporuje NATO a jde proti Rusku, ale tak to není. My musíme mít to, vůči čemu to posuzujeme. A za mě to posuzujeme vůči tomu, že Česká republika je vojensky neutrální a zůstává mírová. A pak můžeme všechno ostatní jiný posuzovat, že to je tak, jak to je. Jestli teda je to srozumitelný, tak jak se snažím popsat ten můj pohled. No takže myslím si, že prostě to, co je nejsmutnější, že my jsme ty Václaváky dělali tak, že máme být vojensky neutrální, že se v žádném případě nemáme zapojovat do války. A to, co jsem říkal i v televizi, vždycky jsem říkal, že nebudu hrát vojenský fotbal, že nebudu fandit ani jedné straně, ani druhé straně. A to není proto, že bych nerozuměl tomu konfliktu tak, jak je, ale protože si myslím upřímně a celou dobu to říkám, že je potřeba, aby obě dvě strany se uklidnily, uvolnily a přestali prostě štvát tu válku a šli cestou středem, šli cestou míru. A to je ten můj pohled. A každý, kdo prostě podporuje jednu stranu nebo druhou stranu, no tak štve válku. A jestli najednou na tom Václaváku se začíná demonstrace tím, že tady nikdo není pro ruský, že jsem nikdo nepřijel kvůli podpoře Ruska, že tady není nikdo kvůli podpoře Putina, že je zakázaný mít ruský vlajky, že Rusko je špatná země a když někdo vyjádří podporu Rusku, takže potřeba ho poslat do vězení, že to je podpora genocidy, no tak prostě to ve mně vyvolává velký smutek a hlavně to vyvolává ve mně velký smutek ne proto, že by třeba mi bylo bych byl smutný z pana Vacka, to ani nejsem, ten to říká upřímně celou dobu, otevřeně a prostě jsem rád, že to takhle říká, protože on má na to názor, mít takovýhle názor, že teda má na to právo mít takovýhle názor, ten mu neberu, je to politik, on by měl hájit své zájmy a to, že hájí zájmy Severoatlantické aliance a NATO, tak za mě prostě je dobře, že to říká otevřeně, ale to, co mě mrzí, je, že ty lidi, kteří si říkají vlastenci, kteří chtějí bojovat za Českou republiku, tak v podstatě jdou podporovat na demonstraci jednu politickou stranu pro, která prostě otevřeně říká ústy svého místopředsedy, to znamená druhého člověka v téhle té straně, že jednoznačně podporuje NATO, že to je pro něj nejdůležitější organizace na světě. A zároveň říká, že z východu nikdy nepřišly žádné dobré věci, jenom bolest a že Rusko je špatné. A to konec konců říká i pan Reichl, že Rusko je špatná země, stejně špatná jako Ukrajina. Tak to mě prostě je líto, že ty vlastenci
v tom zaslepení, jenom abychom se zbavili vlády, takže jsou ochotní prostě jít podpořit politickou stranu, která když by tu vládu nahradila, což se může stát potom, no tak udělá to, že se spojí s ODS, se Stanem a s ANO, což už deklarovali, že když tam nebude Fiala, Rakušan a pár lidí, že se jsou ochotní s nima spojit do koalice a budou zájmy a Rusko pro ně je špatná země, to znamená, budou pokračovat směrem k tomu, aby pod vedením NATO šli válčit proti Ruské federaci. Pro mě to je naprosto tak, jednoznačné. Pane a mě Vrábele, je líto, že prostě ti vlastenci tady to podporují. Pane Vrábele, budeme o tom pokračovat po přestávce, protože máme po 8 hodině, takže my si teď pustíme 4 hodinky písničky do 4 na 9 a vy, vážení posluchači, můžete psát SMSky a potom i volat na telefon do studia Beta 731 720 756. Zůstaňte, pane Vrábele, prosím připojený. Já si vás tady jenom stáhnu a ve 4 na 9 se opět ozvu, ano? Výborně, děkuju moc a těším se na dotazy. Máme po přestávce a já volám pana Ladislava Vrábela do Andaluzie. Dobrý den, pane Kapale, jsem tady pořád, vyběhl jsem o kousek výš nahoru, takže bych měl mít lepší signál, jenom nevím, kdyby byl vítr, tak prosím, abyste mě upozornil, když tak můžu se běhnout zpátky do auta. Dobře, dobře, zatím to vypadá dobrý. Než dáme prostor našim posluchačům, měl bych tady ještě jednu otázku. Vy jste natočil video a rozhovor s panem Robertem Vašíčkem a teďka v té první hodině jste říkal, že už jste poučený, že si prověřujete ty lidi, ale víte, já jsem starý chlap, který už má na rozdávání těch zkušeností z politiky, já bych vždycky radši nebral člověka, který byl vyhozený ze strany, protože to není objektivní. To je jenom moje taková rada, protože o tom panu Vašíčkovi já vím svoje. Takže ano, s tím Robertem Vašíčkem to byla taková náhoda, protože jsem měl vysílání, běžný vysílání, chtěl jsem si popovídat s lidma, řekl jsem, že to bude jenom krátký, chtěl jsem jenom nějakou myšlenku lidem říct a měl jsem ještě k tomu horečku, byl jsem nemocný a Robert Vašíček jako mi napsal jako jeden z lidí, který tam byli v sledující a napsal mi v komentáři, že by něco chtěl říct a tak jsem si řekl, dobře, tak prostě ok, Robert chce něco říct, tak ho vezmeme, pak ať nám něco Robert řekne. A začali jsme si povídat, no, byl z toho 5-hodinový rozhovor, takže to je to, jak to bylo. To není tak, že by my s Robertem jsme byli nějak velmi blízko, nebo že bychom nějak spolupracovali, to byla skutečně náhoda. A jsem ale rád, že prostě se podělil s informacemi, protože tím, že v SPD byl, že prostě byl i komunálním politikem, tak samozřejmě spoustu věcí vidí a ví, který my nepolitici, který v podstatě jsme neměli nikdy jakoby přístup přesně do těch struktur, tak se jenom dozvídáme někde. Takže pro mě to bylo zajímavé v tomhle tom směru. Já jenom takovou malou věc. Pan Robert Vašíšek se, když byl právě ještě v SPD, tak se vehementně snažil protlačit se ke mně do rádia a já jsem si teda udělal nějakou rešerši a nevzal jsem ho. Nikdy u mě nevystupoval, právě protože opravdu já si vybírám lidi, o kterých vím, jaká je jejich minulost. Jo? Jsou lidi, kteří ke mně chtějí a já je nechci. No. Rozumím, jasně. No, u mě to je tak, že pracuji hodně spontánně a intuitivně a zrovna tenkrát mě napadlo, tak ho vem na chvilku si popovídat a bylo z toho takovýhle dlouhý povídání. No. Samozřejmě je mi jasný, že se to spoustě lidem nemuselo líbit, protože tam padla taková, jako tam se mluvilo otevřeně o tom, kdo kde kdy s kým a to samozřejmě ne vždycky se komu líbí. A taky jako neříkám, že ručím za to, že ta pravdivost informací pana Vašíčka, že tam je. Jo, to jsou prostě, to je jeho výpověď, to je prostě to, co on říká, to prostě každý si ručí za to, co říká sám, že jo, to jako nikdo po mně nemůže chtít, abych ručil za to, že to, co on tam řekl, že to je pravda, to prostě ani nemůžu říct, já to ani nevím. Já bych mohl dlouze vyprávět, ale nechci, nemá to smysl. Jdeme na otázky Jasně. našich posluchačů, protože ty jsou důležitější. Výborně. Tak, vážení přátelé, můžete i telefonovat. Ještě jednou řeknu číslo telefonní naši posluchači do studia Beta 731 720 756. A teď jdu na první SMSku. Dobrý večer, na TikTok je výřez projevu odsouzeného pana Skály,
a obrovská solidarita. Tak už se to objevilo i v Evropské unii. Hezký večer, Silvie z Ústí. Myslím poslanců směrem k panu Skálovi. Takže paní Silvie, ono to nebylo jenom to, ono se o tom v našem případě hovořilo v ruské dumě, vyloženě o případu pana Skály a Svobodného rádia. Ono se o tom hovořilo v řeckém parlamentu a na půdě Evropského parlamentu se dokonce o tom hovořilo, protože to je flagrantní porušení základní listiny práv a svobod člověka a zásadní porušení ústavy České republiky. Ale ještě musím říct jednu věc. My teď jsme podávali dovolání k nejvyššímu soudu pro porušení spravedlivého procesu, protože my jsme nám soud ani jeden, ani ten první instance, ani druhé instance nedovolil uvést jeden jediný důkaz hovořící v náš prospěch. A to není podle jakéhokoliv práva, není přípustné. Tak uvidíme, jak to dovolání dopadne a jinak jsme rozhodnuti jít až přes ústavní soud, až do Štrasburku. Ovšem je to hodně, hodně drahé. Tak to je jenom k tomu, co říkám. Výborně, to jsem rád, že jste se takhle rozhodli, protože samozřejmě tam jsou ty precedenty, o kterých už my jsme se bavili spolu i v evropském, u Evropského soudu, takže to je potřeba to dotáhnout do konce. Co mě se týče, tak taky budu mít jak 27. soud. Doufám, že už to bude závěr. Tentokrát si odvolací soud ponechal to řízení, už to nevrátil, tak jako v tom předchozím řízení, v tom předchozím rozsudku to vrátil tomu prvoinstančnímu soudu s tím, že to prvoinstanční soud udělal všechno špatně, ten doktor Sveček, tak ten to ponechal, ten odvolací soud, a poslal mi předvolánku s tím, že teda nemusím jít k soudu, pokud nechci, ale rozhodl jsem se, že půjdu, že kvůli tomu přijedu do České republiky, protože to, jakým způsobem ten soudce toho odvolacího soudu vypsal ten rozsudek, tak mi připadalo, že to dávalo hlavu a patu, že možná jsem měl nějaký svatý, který stáli nade mnou, poslali to nějakému soudci, který ještě, jestli byl ještě nějaký soudce v České republiky, který soudí podle práva, a nebo se spletu a odjedu zase zklamaný a bude to jenom nějaké přání a nakonec budu odsouzený, to nevím, ale chci tam tentokrát dojet, bude to 27., takže samozřejmě tímto zvu všechny lidi, kteří by chtěli přijet se podívat, doufujeme, že to bude závěrečný a vítězný soud. Tak máme tady telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Jura z Prahy, zdravím teda skvělého hosta. A já bych se chtěl teda zastat Roberta Vašíčka trochu, protože já ho sice úplně 100% neznám, ale vím, že má rád podobné auta jako já, to znamená auta, které jsou opravdu dělány jako auta a ne jako japonský transistorový rádia na kolečkách. Takže je takový, on je takový svéráz, prostě je opravdový svéráz. A já myslím, že ho hlavně semlela atmosféra v pražské SPD, tak jak málem semlela pana Kobzu, a kdyby se nezvedla tehdy taková vlna právě díky vám jako na Svobodném rádiu lidí, kteří prostě dali preferenční hlasy, tak by vlastně to taky jako ono to, ono máte, pane Juro, máte pravdu, ono to v té pražské organizaci stálo za dvě věci, za nic a za tu druhou věc. A já jsem rád, že Svobodné rádio přispělo, konkrétně já, k tomu, že pražská organizace byla rozpuštěna a teď se tam udělala organizační změna, že tam teďka jsou snad lepší lidi, než tam byli. No já právě taky doufám, že to bude povede k lepšímu, protože pražská organizace dopadla dost, já myslím, že tam měl právě prsty ten z Prahy 10, ten Hrdlička. Ano. Pofláklej. A ono to teda bohužel mělo potom i vliv teda na třeba na Tomio Okamuru, protože dokonce i pan Skála se jednou snížil k tomu, že šířil o tom, že to jako Tomio Okamura, že Hrdličku v kůň a takové. Ale to je, prosím vás, já jsem se Tomio na tom ptal tady v běžení v rádiu. No, mně je to jasný, ale měl by se to říct spíš panu Skálovi někdy. Já jsem mu to říkal. On Pepík Skála někdy opravdu, je to dobrý chlap, já ho mám rád, je to kamarád, ale taky jsem mu říkal, někdy podlehne tlaku a řekne nesmysl, no to je pravdu. Ale teďka necháme pana Vrábela, to je náš host, prosím, pane Vrábele.
Dobrý večer, děkuji za milý pozdravení. Co mě se týče, tak jezdím 20 let starým BMW, 4,8 litrů v benzínu, takže myslím, že v tomhle tom si rozumíme. To je prostě jasná věc, taky mám rád prostě auta, které jsou udělané ještě jako železo, má to 2,5 tuny a prostě nedám na to dopustit, když je to přes 20 let starý, prostě pořád to opečovávám. A co se týče té pražské SPD, tak to nechám pánové vám, protože do toho tak nevidím. Mám tam dva lidi, který považuji za možná až skoro jakoby jednoho z nich za kamaráda, protože s kým jsem pracoval v organizaci Islám v České republice, nechceme to jeden z lidí, kteří zakládali tuhle facebookovou skupinu, která se rozrostla až na 160 tisíc lidí. A my jsme tam pracovali v tom nejužším vedení spolu až s Martinem Konvičkou, to je ten hrdina, který tady vlastně dělal nejvíc té práce proti té migraci z Blízkého východu a z Afriky. Takže ten je teďkon v pražské SPD a potom ještě myslím, že docela hezky mluvím s Pepou Nerušilem, toho mám docela rád, to je taky takový fajn kluk, takže to je to, co můžu říct k pražské SPD a tím to pro mě končí, víc toho nevím. A právě Josef Nerušil je předseda pražské organizace SPD. Jo, a teď jsme se seznámili s jeho manželkou a prostě on Pepa Nerušil vlastně byl už na naší první demonstraci, kterou jsem dělal tenkrát za mír a svobodu slova 8. května 2022, tak tam vlastně byl za SPD, takže my s Pepou Nerušilem vlastně spolupracujeme celou dobu takovýmhle způsobem. Já vám teda přeju hodně, hodně šťastných kilometrů s vaším Bavorákem a budu poslouchat z rádiu, jenom ještě teda to trochu prostě z medializací je potřeba opravdu hnout, protože teď zase zvyšují poplatky České televizi a tlačí, protože ví, že je to prostě hlásná trouba, spousta lidí je tím ovlivněný. Já žiju v části Prahy, kde prostě s mýma názorama je to docela, jako jsem v menšině, asi tak. Takže a všechno je to prostě Českou televizí a jejím vlivem na okolí, proto právě jsem rád, když se pořádají v různý takovýhle, jo, že někdo něco medializuje prostě vlastenecké scény, takže přeju teda hodně úspěchů a budu poslouchat rádiu. Děkuju, naschánou. Díky, naschle. Děkuju taky. Tak jinak, pane Vrábelek, co se týče té ano, dneska tady jsem se dočetl na mainstreamu, že, a je to další svinstvo téhle vlády, že oni rozšíří povinnost platit, za prvé se bude platit víc a za druhé bez ohledu na to, jestli člověk má nebo nemá televizi, ale má počítač anebo chytrý telefon, tak bude muset i bez vlastnictví televize a antény platit poplatky, protože si to dá chytit na těchto těch médiích. No, co tomu říkáte? Víte co, pane Kapale, pro mě tohle jsou tak prostě jako málo důležité věci, že se tím ani moc nechci zabývat. Pro mě jsou důležité věci, aby Česká republika nebyla ve válce, aby nás nezbankrotovali přes Mezinárodní měnový fond, aby nás nezglobalizovali takovým způsobem, že nám budou dávat vakcíny přes Světovou zdravotnickou organizaci jako povinný, aby nám nedělali lockdowny, aby nezavírali naše děti do metaverzu na víc než polovinu svého života a tak dál. To jsou jako důležité věci. Tyhle ty jakoby marginální záležitosti, jakože ta vláda někde přihrává někde nějaký peníze, tak to víme, že prostě celý ten systém vlastně funguje tak, že jsou tady nějaký globalistický hráči, kteří si rozparcelizovali celý svět a chtěli prostě udělat to, aby celý svět byly jejich obchody, jejich televize, jejich média, jejich rádia, jejich benzínky, jejich drogerie, jejich lékárny, jejich léky, jejich armáda, aby prostě řídili úplně všechno jednou centrální vládou. No a to je ta globalistická agenda, proti který jsem se postavil, protože ale když se budeme zabývat jenom pořád jakoby těmi jednotlivými věcmi, tak prostě budeme za chvilku unavený a utáhný, budeme si stěžovat, ale to nás nikam nedostane. My se musíme soustředit na to, aby ten zbytek síly, který máme, jsme věnovali k tomu, abychom pochopili, co je tím skutečným problémem, co je kořenem toho problému, aby jsme pochopili, jakým způsobem z toho ven a aby jsme napnuli společně síly pro to, abychom se dostali do civilizace, aby jsme udělali Českou republiku civilizací, kde se bude. A když to neuděláme, když prostě se opravdu nespojíme za to, když to nepochopíme a budeme pořád říkat, že za všechno může vláda a prostě
budeme bojovat proti vládě a pak tam přijde zase jiný cirkusák, který prostě bude říkat, jak jsem vaše záchrana, stejně jako byl cirkusák Fiala, který říkal, patříme na západ, ale z Evropské unie nikdy nepřišlo žádný dobro, musíme prostě tu Evropskou unii takhle a pak začal pro Evropskou unii pracovat. A když budeme pořád hrát tuhle tu politickou hru, že nám někdo něco slibuje, my mu jakoby uvěříme, pak ho zvolíme, on zase bude pracovat dál pro ty hospodářské struktury, nadnárodní korporace, protože odsud dostávají ty peníze, no tak se to nezmění, jo? Tak prostě to bude pokračovat dál tím směrem agendy 2030, no a uvidíme prostě, jak dalece ty globalisti přemýšlí, kam jakoby půjdou, jestli se smíří s tím, že budeme jim zavřený polovinu času nebo víc v metaverzu, že nám tady přijdou s těma pandemiema a lockdownama a výukou v metaverzu a prací v metaverzu a prostě budou nám krmit sušený červy, protože maso vytváří CO2 a dusíky a způsobuje klimatické změny, jestli nám zakážou cestovat, protože to způsobuje klimatické změny, udělají nám 15-minutový města. No tohle je pro mě důležitá věc, jako to, kam to směřuje ten systém, ten globalistický systém a ten náš režim, který vlastně slouží tomu globalistickému režimu, tak to je pro mě důležitý, ale to je prostě jako, že Česká televize zase rozkrade víc, to jsou pro mě opravdu jakoby věci marginální. Další telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Stište si rádio, prosím. Ano, tady posluchač z Libně. Já jsem se chtěl zeptat, teďka, když byla řeč o pražské pobočce SPD, já jsem se chtěl zeptat pana Vrábela, jaký je jeho obecný názor na SPD, respektive jejich postoj k připojení Švédska k NATO. Děkuji za názor a budu poslouchat. Jo, děkuju moc za otázku. Můj názor celkový na SPD je takový, že v oblasti rétoriky je to jediná politická strana, která je parlamentní a je v médiích, ze kterou se jakoby stotožňuju ve většině věcí, co se týče názorů. To znamená, když třeba my jsme vedli demonstrace proti pandemickému zákonu, tak jsem tam chválil pana Okamuru, který tam prostě v tom parlamentu měl ty dlouhé proslovy, protože vlastně to jsou věci, kterými jsme říkali úplně stejně. Na druhou stranu nejsem stoprocentně přesvědčený o tom, že politická strana SPD dělá maximum pro to, aby prosadila to, o čem mluví. Tím si nejsem vůbec jistý a když jsem viděl třeba, když jsme dělali my společné demonstrace, tak SPD vlastně dělala kontrademonstrace v Brně, pak nám ukradli jednu demonstraci v Ostravě, takže některé ty kroky, co se týče SPD, úplně neschvaluju. Ale abychom prostě se pořád jakoby někde nehandrkovali a tak dál, to není tím, co by nám pomohlo. To, co nám pomůže, je, abychom se spojili. To znamená, pro mě SPD je politickou stranou, která tím svým programem je tak blízko tomu, co říkám, že pakliže budu dál pokračovat v tom, co vlastně tvrdím víc než rok, že by měla vzniknout politická nějaká koalice opozičních stran, která už dneska bude mnohem lépe definovatelná tím, že bude bojovat proti tomu, aby Česká republika byla pod vedením NATO zatažená do války proti Ruské federaci, tak předpokládám, že SPD bude jedna z těch stran, která by měla být v téhle koalici. A o tom jsme se právě bavili v Příčovech, jak s Pepou Nerušilem, tak s tím mým kamarádem Radkem, o kterém jsem mluvil, který se mě právě ptal, když založíte politické hnutí Česká republika na prvním místě, neuberete nějaký procenta zase třeba voličský základně SPD, tak jsem mu říkal, ale podívej, jsou lidi, kteří nebudou volit SPD, přestože přemýšlí tímhle způsobem z různých důvodů, ale budou ochotní podpořit třeba hnutí Česká republika na prvním místě. A můj názor, a ten budu zastávat i dál, tak jak jsem to zastával i víc než před rokem, a budu zastávat dál, je, že každá tato politická strana nebo hnutí nebo každý takovýhle subjekt, který se shodne na tom základu, že jdeme za suverenitou České republiky, že pro nás je problém to područí těch globalistů ze západu a samozřejmě je pro nás i problém područí z východu. To je jedno s druhým. My potřebujeme samostatnost. Všechny ty politické strany, které budou schopny se shodnout tadyhle na tom,
tak prostě si myslím, že by měli udělat koalici a tím získat ten velký počet voličů ve volbách, protože to je vlastně jakoby strašná nahrávka na smeč, co udělal Pavel Rychetský pro to, aby vytvořili pěti koalici. Tak on nám teď do dalších parlamentních voleb brutálně, ale brutálně nahrál na smeč, protože my teď můžeme využít to, co vzniklo kvůli pěti koalici pro sebe a můžeme spojit všechny ty opoziční vlastenecké strany, které skutečně chtějí suverenitu České republiky. A tak, jak jsem to i vysvětloval v Příčovech, mám to namyšlený už víc než rok, že by vzniknul nějaký takový klíč, kolik kdo dostane mandátů podle počtu členů strany, podle počtu mandátů v různých zastupitelstv nebo parlamentu, podle počtu volebních preferencí, to znamená pro SPD by to samozřejmě bylo velmi výhodné, protože ta má hodně, ta by musela dostat v té koalici nejvíc těch mandátů případně při případném úspěchu. Ale ten můj cíl je takový, aby vznikla takováhle koalice a aby prostě jsme využili tu možnost, co vytvořil Pavel Rychetský pro pěti koalici, aby jsme ji využili jako naší zbraň, jako je to v tom aikidu, že jo, ta protivníková síla, využili ji pro sebe, aby jsme postavili takovouhle koalici a SPD by tam jednoznačně v takovéhle koalici byla nejsilnější stranou. To znamená, že by pro SPD to nakonec bylo samozřejmě posilující, jo. A tohle si myslím, že by SPD měla pochopit a že by to měli její lídři pochopit a měli být tímhle tím směrem. Tak a já ještě odpovím na tu druhou otázku, druhou část otázky na postoj SPD k tomu přijetí Norska a Finska do NATO. Tak ten posluchač je zřejmě pod vlivem lží STBáka Kolera, protože tady včera o tom jasně hovořil, kdyby to byl poslouchat, tak se takhle hloupě neptal, protože tady včera byl poslanec a člen bezpečnostního výboru SPD Radek Koten a bavili jsme se o tom hlasování, které už je 2 roky staré a Koller to pořád omílá a lže, protože chce lhát a chce uškodit, takže tomu posluchači SPD se zdrželo hlasování. Byly tam 3 hlasy proti, 1 hlas, to byl Jaroslav Bašta, který to vysvětloval, proč byl proto, a zbytek se zdržel hlasování. Když se člověk nebo strana zdrží, nebo poslanec zdrží hlasování, nehlasuje pro ten návrh. Prosím vás, pochopte to kolikrát, že ten Koller lže. Ten člověk nikdy nebyl nikam zvolený. Tohle může říkat někomu, kdo nebyl nikdy zvolený a ne k člověku, který byl 16 let hlasoval. Jako já jsem 16 let hlasoval, tak to, ten zákon je stejný. Takže jestliže se zdržím hlasování, tak nejsem pro ten návrh. A to je postoj SPD. Byli proti tomu, aby se rozšířovalo NATO. Pane Vábele, prosím. Jo, děkuju moc. Jenom abych byl natolik slušný a odpověděl tomu pánovi, tak odpovím. Bavil jsem se o tom s panem Baštou, protože jsem ho podporoval jako kandidáta na prezidenta, protože to byl v podstatě jediný kandidát, který slíbil, že by udělal to, že by odvolal vládu. Takže jsem se s ním na tohle téma bavil a samozřejmě pro mě to je citlivá záležitost, protože moje manželka je z bývalé Jugoslávie a v rodině máme, její otec zemřel na rakovinu, matka je v posledním stádiu rakoviny, moje manželka prodělala rakovinu a samozřejmě byli pod bombardováním, zavření v Jugoslávii, pod bombardováním NATO, takže tohle je pro mě velmi citlivá záležitost, proto jsem taky s panem Baštou o tom mluvil a on to vysvětloval tím, že vlastně on chtěl dát svobodu té zemi, aby oni se mohli svobodně rozhodnout, protože oni, když my jsme vstupovali do NATO, tak nám taky dali tu svobodu. Což mi připadá jako v podstatě docela logický, jo? Protože my vlastně jako, nebo to, ten přístup pana Bašty, že on jim nechal to rozhodnutí, on vlastně nehlasoval pro to, aby oni se tam připojili. On prostě hlasoval pro to, aby oni se mohli rozhodnout. A mi to připadá poměrně logická, co se týče mě, tak jsem vždycky pro svobodu. Takže jestli ta země se chce připojit k NATO, tak si myslím, že by se jim měla dát ta svoboda. To je můj názor. V tomhle tom souhlasím s panem Baštou. I když samozřejmě jsem proti rozšiřování NATO, protože NATO považuji za zločineckou organizaci, ale to jeho vysvětlení jako diplomata mě to prostě smysl dávalo. Tak Jarda Bašta je můj dohledý kamarád. A bavil jsem se na to téma u něj na chalupě, jsme se o tom bavili hrozně dlouho. A on hlasoval z neznalosti pro vstup NATO, tehdy byl ve vládě, tak pro náš vstup v roce 1997 do NATO.
A naštval ho, protože se říkal, to bylo rozhodnutí naší vlády, naší země, a tehdy ho namíchlo, že Německo a Francie se proti tomu vehementně postavili s tím, že oni si nepřejí, aby Československo, tehdejší Československo, ne, to už byla Česká republika, pardon, to bylo 97., aby Česká republika byla členem NATO. Takže to ho namíchlo, že tvrdil, že nemá mu žádná cizí země, nám nemá co říkat do našeho postoje, a proto to nechával na těch Norech a Švédech, nebo Finech, ať se rozhodnou sami, a proto byl jediný se SPD, kdo hlasoval pro ten návrh. Ostatní tři byli proti, vím jména, teď je nebudu říkat, a zbytek se zdržel hlasování. Tím pádem jasně dali najevo, jako většinově SPD, že nesouhlasí s rozšiřováním NATO, protože na rozdíl od ostatních vládních stran mají v programu vystoupení z NATO, z Evropské unie a z NATO, a hovoří o tom poslanci SPD, včetně Tomia Okamury, velmi často. Tak teďka byly telefonáty, tak vemu zase nějakou. Tak to je, tak jinak přeju Jardovi Baštovi hodně zdraví a hodně sil v boji s tou strašlivou chorobou. Tak to se přidávám, samozřejmě taky přeju, aby se ozdravil, a na všechno nejlepší. Taky přesně tak. Dobrý večer, pane Vrábele. Z pozice voliče SPD budu porovnávat kohokoliv, jen aby se podařilo pětikolku dostat z vlády a parlamentu. Až budou nové volby, tak budu SPD, i když se vším, co dělají, nesouhlasím, ale pořád je to ta nejlepší volba. Jinak hlas propadne a jeho část připadne té největší straně, píše Tomáš z Vysočiny, a má pravdu. Tak prosím, pane Vrábele. Vůbec to nechci komentovat. Mě tyhle zjednodušovací kliše, který pořád někdo opakuje, mě prostě jako moc mě nebaví nějak to komentovat. Pán má jasno, není žádný důvod, proč bych měl jakoby k tomu něco přidávat. Já si přidám něco. V minulých volbách právě ta rozstříštěnost kandidovalo 22 nebo 24 stran, tak ta vedla k tomu, že 1 170 000 hlasů spadlo pod stůl. Samozřejmě do toho 1 170 000 hlasů musíme počítat z tradiční strany, které neuspěly, ČSSD a KSČM, které měly hodně, a potom taky Šlachtovu stranu Přísaha, která měla 4,7, což je ohromný počet hlasů. Nicméně byl to největší propad hlasů v historii České republiky a Československa vůbec. Dobře, tak se taky přidám, pane Kapale, tak se taky přidám. Podívejte, představte si situaci, že teďkon budou volby a dopadne to jako vždycky, protože na poli aktivismu jsem 20 let a jednou jsem v Českých Budějovicích postavil kandidátku, která byla taková jakoby společná, jako občanský aktivista. Jsem napsal, koho budu volit, a všichni ty lidi, který jsem napsal, v zásadě, myslím, že snad všech 45, bylo zvolených do zastupitelstva, tenkrát paní vedoucí kanceláře primátora to okomentovala, když jsem tam přišel, tak, že nevyhrál volby Juraj Toma jako primátor, ale Ladislav Vrábel, protože lidi zvolili ty lidi, který jsem jim doporučil, aby zvolili. Takže jsem se tímhle tím zabýval a viděl jsem to přes 20 let, že vždycky před volbama se říká, je potřeba se spojit, a těsně před volbama všichni řeknou, ne, my jdeme sami za sebe, protože. A proto říkám, že to tak je, že vždycky, jako, že to dopadne jako vždycky. To znamená, za mě prostě jediná možnost, která je reálná, je udělat opoziční koalici všech těch stran, udělat smlouvu a dohodnout koeficient nebo klíč se třemi koeficienty, tak jak jsem to vymyslel, ale může to být i jinak. Jakým způsobem se budou potom dělit mandáty po úspěchu? Protože když se to neudělá, tak některý lidi budou volit SPD, někdo bude volit komunisty, někdo bude volit politickou stranu pro, protože tím tématem bude sundat vládu, to je jednoznačný, tím tématem bude sundat vládu, prostě takhle primitivní to bude ty volby.
A některý lidi to hodí pro, protože ty budou říkat, my sundáme vládu, některý lidi to hodí SPD, protože ty budou říkat, my sundáme vládu, některý lidi to hodí komunistům, protože ty budou říkat, že jsou protivládní. Pak vznikne nějaký nový uskupení, nevím, jestli to bude Svatoplukovi Pruty nebo něco jiného, ty dostanou pár procent, pak přijde určitě Jana Wolfová s něčím, pan Paroubek přichází s něčím, Paskála spojuje levici, to znamená, vznikne tady zase spousta subjektů a dopadne to jako vždycky. Za mě prostě jediná šance je, a říkám to víc než 15 let, a tentokrát na té Národní Václaváku, je potřeba vytvořit opozici těch, řekněme, koalici těch opozičních stran dohromady a zároveň spravedlivý klíč, který bude potom dělit ty mandáty. Protože když už to ten Pavel Rychetský takhle udělal, když už nám nadhodil nad tu síť ten míč, tak prostě tam je jediná možnost je vyskočit a prostě zasmečovat. No to je můj názor. Pane Vrábele, já bych moc přál, aby ta vaše vize, aby byla uskutečněna. Ale protože jsem starý chlap, a hodně zkušeností mám, tak se obávám, že to je utopie. Dopadne to totiž přesně stejně, jako to dopadlo. V tom případě to dopadne stejně jako vždycky. Ano, přesně, republika tak půjde dál směrem do globalismu, bude zatažená pravděpodobně do války, lidi budou chudší a chudší, začnou přicházet o nemovitosti, dětem bude vymývaný mozek a jak říkám, my jsme poslední generace, mojemu synovi je 28, to je, my jsme poslední generace, která měla děti, protože to, co se ze západu dneska sune, to je prostě tendence, že stát přebírá kontrolu nad dětma. Dneska mi říkal zrovna právě ten Robert Vašíček, myslím, že mi to říkal, nebo někdo mi říkal, že byl někde v Anglii, nebo kde, jo, Robert Vašíček a žral pohlavek svýmu dítěti. Není to věc, kterou bych nějak schvaloval, protože do hlavy ne, ale myslím, že tam přiběhla policie, že prostě z toho měl nějaký problémy, oplítačky. A to je přesně to, jak ten západ funguje. Prostě ten rodič ztrácí kontrolu nad výchovou svých dětí. V Americe už 16 ty děti prochází tím transgenderem, že jim ve škole od dětství říkají, jak se přijdou převlíct, a to je i v Německu, že mají ty šťastné dny, kdy se kluci převlíknou do holčičích šatů a holky do klučičích a takhle jdou do školy. A to je povinný, jo, to je povinný v Německu. No a prostě od 16 let potom už v Americe se můžou nechat přeoperovat a ty rodiče jim do toho nemůžou mluvit. A v 16 letech ty děti prostě nemají rozum. A když potom v 25 zjistí, že vlastně nechtěli být holka, že vlastně chtěli být kluk, protože jim to tam narostlo na houpačku a že vlastně si zničili život, no tak už je pozdě. A tohle je prostě jako jedna z těch hrozných věcí, podle mýho názoru, která nás čeká taky. Takže takhle, že se lidi neproberou a nepochopí, že tady dochází k opravdu velký změně celoplanetárně z hlediska globalismu, že prostě to, o čem mluví ty špičky politiky celosvětový, že dochází k něčemu, co nazývají, že přijde velký reset a že ta agenda 2030 probíhá a nepřečtou si, co znamená agenda 2030, co jsou ty plány udržitelného rozvoje OSN, Evropské unie a dokonce i České republiky, protože Česká republika to přebírá taky jako do strategického plánování. Pokud se o to nebudou lidi zajímat, no tak prostě tyhle ty věci proběhnou a my se můžeme modlit jenom za to, aby ten velký rezet neznamenal, že se bude uskutečňovat plán na zlatou miliardu nebo půl miliardu. Jo, on už o tom mluvil dokonce i Vladimír Putin o té zlaté miliardě jako o nějakých plánech, takže tohle je důležitý. Jo, a jestli prostě ty lidi budou pořád hrát jako omámený nebo jako v nějakém snu, jestli budou pořád hrát ten starý příběh o těch politických stranách a že teď budeme volit tuhle politickou stranu, teď tuhletu, tak jako vždycky a budou tam i na tom billboardu, budou mít ty billboardy zaplacený od těch motorů, prostě po celé republice ty billboardy a teď se bude hrát těsně před volbama se bude odehrávat ten boj, kdo má víc billboardů a kdo prostě tam má hezčí obličej na tom billboardu a kdo má lepšího grafika a kdo tam má lepší heslo a v novinách se bude říkat a teď ten generál Pavel řekl tadyhleto a Andrej Babiš řekl tohleto, no tak prostě jestli opravdu budeme takhle primitivní, no tak možná prostě nezbývá nám žádná jiná věc než přirozená selekce a prostě přežijou prostě jenom ty nejsilnější jedinci. Jestli prostě ty lidi jsou opravdu tak hloupí a primitivní, že nedokážou prohlídnout tady to, co ten režim dělá, to, co ten systém dělá a budou prostě
budou prostě pořád mávat těma vlajkama na mítingu politické strany, která prostě říká, že NATO je naše záchrana, že Rusko je špatný a že chtějí mír a že chtějí svobodu slova, přitom udávají lidi za politický názor a budou tam mávat tou vlajkou a říkat, jo, svoboda, oni jsou pro svobodu, oni pomáhají, oni jsou pro mír, no tak si prostě nezaslouží, bohužel, žádnou jinou lepší budoucnost, než tu, kterou si vyberou. A jestli to dopadne takovýmhle způsobem, no tak mě to jako je samozřejmě líto, protože se snažím dělat pro Českou republiku to nejlepší, co můžu, ale prostě bohužel je potřeba pochopit, že člověk není všemocný a vždycky to záleží na nás, na všech, na lidech. Jo, ale myslím si, že prostě jestli, jak vy říkáte, že jste starý chlap, že to dopadne zase blbě, tak je mi to prostě líto. No. Mně to je taky líto, já dělám celý život proto, aby to tak nedopadalo. Posledních 10 let se dělám každý den, se za to peru v tom rádiu. Posledních 10 let jsem neměl jeden týden dovolené, protože to se snažím pořád otevírat oči, jenomže vidím, že to je házení hrachu na zeď. Jo, ty lidi se nezmění. Tady je totiž jedna věc nutná, pane Vrábele, aby lidi přestali myslet tak, jak mysleli, a změnili myšlení sami u sebe. Protože pokud budou si pořád myslet, tak tahle ta strana mi sympatická, on tam je pěkný chlap, to, no víš, mámo, toho generála Pavla, on je to pěkný chlap, to bude pěkně vypadat na známkách, no tak mu to hodíme. Pokud tohle bude tady trvat, tak se z toho nevyhrabeme. No, to je jasný, no. To je jasný. Tady je potřeba obrovská změna systému. My to jako pracuju na tom, připravuju prostě nějaký návrh velký změny systému. Samozřejmě to, aby to uspělo, tak to musí projít zase nějakým, nevím, nebudu používat ty cizí termíny jako kolokvium, ale musí to projít nějakou veřejnou diskuzí, řekněme, musí to projít nějakou odbornou diskuzí, musí to projít nějakou politickou diskuzí, ale z mýho pohledu prostě je potřeba, aby se změnil systém, aby se změnil kompletně politický systém, aby se změnil volební zákon, aby se změnil ten mediální systém, aby přišel nový mediální zákon, který upraví poměry na mediální scéně, protože naše média, to prostě teď zrovna jsem četl dávno, že ve hře je pan Tykač, že koupí Mafru, nakonec to koupil pan Pražák, ale vemte si pan Tykač, nebo i ten pan Pražák, co to je prostě za lidi, to jsou lidi, kteří obchodují stovky miliard prostě a ten pan Tykač, to jsou zrovna ty lidi, co mají potom nějaký peníze, že jo, z těch předražených elektrik. A teď si vemte, myslím si to teda, jo, že on dělá tadyhle nějak v té elektrice, že jo, nechci, abych se dostal zase někde do nějaký žaloby, ale myslím si to, že on prostě dělá tadyhle v těch biznisech. No ale ten pan Pražák, který to koupil, tak dělá v plynárenství a dělá v odpadovém hospodářství a kde si co si prostě veřejné zakázky. A tyhle lidi vlastní ty média. No tak prostě tak ty lidi jsou prostě natvrdlí, jak jinak to mám říct, ty lidi jsou natvrdlí, když věří tomu, co jim píšou v těch médiích, když jsou to prostě soukromí média. Jo, to prostě to jsou soukromí média a lidi pořád žijou v tom, že tady existuje nějaký stát, nějaký státní média a v tom státním médiu se píše pravda. A to tak není. Tady jsou prostě, my jsme, že jo, přešli do nového systému, dneska tady máme nějaký korporátní fašismus, kdy prostě média jsou vlastněná korporáty a ty korporáty jediný, co potřebují, je udržovat ty lidi v té nevědomosti, aby lidi dál chodili do práce, a aby ten systém fungoval, aby jim to vydělávalo těm miliardářům, aby mohli být dál miliardáři, aby po nich nikdo nechtěl ty peníze, ty jejich miliardy. No takže, jestli se nezmění mediální zákon, tak aby nebyla propaganda, a vůbec nemluvím o České televizi, o Českém rozhlasu, to je úplně jakoby největší žumpa, a teď nemyslím jenom mediální, ale ekonomická žumpa. Prostě to, když člověk trošku vidí do České televize, co se tam točí za peníze, tak to je prostě neuvěřitelný, že tady ještě si dovolí říct o nějaký poplatky. No takže pokud se nezmění mediální, pokud nevytvoříme mediální zákon a neodstraníme propagandu, která řídí ten svět a nezačneme řídit svět tak, aby byl svobodný, tak taky nemáme šanci. Tak to máme, že jo, soudnictví je potřeba změnit, aby nechodili do vězení lidi za politický názory, takže tam je potřeba, aby jsme vytvořili, jako mají ve Spojených státech, poroty lidí, aby jsme vnesli ten lidský rozum, ten běžný selský lidský rozum do toho rozhodovacího procesu. No a to nejdůležitější v tom systému, co považuji, že je potřeba změnit, je daňový systém, protože většina těch věcí se točí okolo peněz a daňový systém je prostředek pro to, jak udržovat lidi v tom, že makají,
makají a svoje peníze, které vydělají, posílají někomu, kdo bohatne, bohatne. Jo, protože proto dneska 1% lidí vlastní 94% majetku celého světa, protože těch 99% lidí maká, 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 bere si hypotéky, půjčky, platí úroky, aby se 1% lidí mělo tak, že si kupují ostrovy, lítají všude tryskáčema a prostě kdo z nás jezdí třeba občas někam do zahraničí a vidí ty jachty, no tak prostě pochopí, jak obrovský rozdíl mezi těma bohatýma lidma, nebo Jeff Bezos, který lítá do vesmíru, že jo, jakoby na výlet, jak obrovský rozdíl mezi těma bohatýma lidma a mezi náma normálníma lidma, mezi těma 99%. Takže tady je potřeba změna daňového systému a tam o tom mluvím s různýma odborníkama, prostě připravujeme změny daňového systému. Nedávno jsem o tom mluvil u paní Bobošíkový a pak to tam pan Reichl komentoval, že to je tak strašně hloupý, to, co jsem řekl, ale ono to pochází od člověka, který za ty myšlenky dostal Nobelovu cenu. No, takže samozřejmě tady jsou různý ekonomický modely, které by mohly být mnohem lepší, než je ten současný ekonomický model, který máme, a to si myslím, že je základ. Protože potom bychom mohli udělat to, že bychom udělali takovou revoluci, která by byla srovnatelná s 48. rokem, tím objemem, ale neudělali bychom to tak, že bychom těm bohatým lidem všechno vzali a rozdali to všem, ale udělali bychom to na základě daňového systému, který by byl spravedlivý, a pomalu bychom začali to bohatství přesouvat zpátky od toho 1% lidí mezi nás, těch 99% lidí, s tím, že bychom zachovali soutěživost, že bychom zachovali konkurenci, zachovali bychom podnikání, zachovali bychom snahu o to vydělat peníze, ale ne takhle brutálním způsobem, aby byly takhle brutální rozdíly, a díky tomu bychom zajistili lidem mnohem víc peněz. Třeba ku příkladu, když dneska máme třeba 30 tisíc superhrubou mzdu, tak člověk z toho dostane, nevím, řekněme 20 tisíc, nebo necelý, třeba záleží na tom, jak má rodičovský a takovýhle věci. No tak dostane třeba 20 tisíc. A v tom systému daňovým, tak jak máme namyšlený, no tak by dostal celých těch 30 tisíc. Jo, prostě by to danění probíhalo někde jinde, probíhalo by převodem finančních prostředků, a to znamená, že to, kde by ten stát vzal těch 2000 miliard, který potřebuje na rozpočet, tak by je vzal tím, že by se zdanili, finanční prostředky, které se převádí přes bankovní účty, a firmy by měly povinnost, všechny ty korporáty by měly povinnost veškeré finanční prostředky převádět přes účty. To znamená, že my bychom najednou ty korporáty, které dneska se vyhýbají danění tím, že se vytváří falešné faktury ze zahraničí a nakupují v zahraničí zboží a předávají to, posílají si to předražený do České republiky, aby udělali vysoké náklady, tak my bychom prostě to jejich, jak se říká dneska, optimalizaci, což je v podstatě jenom krácení daní, tak my bychom to vyřešili tím, že bychom jim dali spravedlivou daň z převodu finančních prostředků. A ten rozpočet by se plnil právě z větší části, nebo z větší částky, prostě z té největší částky, by se plnil právě z těchto korporátů, který by najednou začaly vracet ty peníze, které vyvedly z České republiky za těch posledních 34 let, tak by je pomalu začaly vracet zase českému národu. No, takže z mého pohledu, pokud se neuskuteční velká reforma, pokud se neuskuteční opravdu velká změna v našem systému, a tam může proběhnout pouze, pokud budeme samostatná republika, nemůže prostě proběhnout bez změny ústavy. Nebo musí prostě proběhnout změna ústavy, musí proběhnout velká změna systému, tak jestli tato neproběhne, no tak prostě pojedeme dál z kopce, dokud se nám to kolečko nerozláme a nebudeme na tom třeba jako Ukrajina, nebo možná i hůř, jo? To se taky může stát, těžko říct. Ale to, co by jsem si přál, to, co by jsem chtěl, je, aby ty lidi začali přemýšlet to trošičku, aby začali se dívat, co se děje, a politici, aby začali přemýšlet, protože mně připadá, že většina politiků, že prostě jenom opakujou prostě pořád, hele, co řekneme lidem, co lidi chtějí slyšet teďkon. Já to mám z vlastní zkušenosti, tak jak jednám s politikama, jo, ale prostě málo politiků, který by byli vizionáři, který by přemýšleli nad tím, co je potřeba, kudy se má ubírat ten stát. Málo lidí, kteří dělají plánování, jo, a to je potřeba, aby jsme se vrátili tady k tomu, aby jsme se zastavili, podívali se, co je skutečně za problém, podívali, zhodnotili to, zmapovali to, vymysleli, jak z toho ven, jak to udělat, aby to bylo dobře, a naplánovali nějakou vizi a společně za ní šli. To je, takhle má podle mě fungovat politika. Máte pravdu, takhle by měla fungovat politika, ale ona už 2000 let takhle nefunguje. On už 2000 let to funguje tak, že ta úzká skupina těch vyvolených,
ovládá ty masy a ty masy se nikdy nedokáží domluvit. Nikdy se nedokážou domluvit. Já jsem věřil českému národu po druhé volbě prezidenta Zemana, když poprvé vypráskal český národ toho cizáka Schwarzenberga, který neuměl ani českou hymnu a ani česky pořádně neuměl, a po druhý toho Tajterlíka, toho Drahoše, tak jsem věřil v roce 21, že i po tom svinstvu, co udělal Rychetský, takže si lidi uvědomí, že je potřeba volit jedinou stranu, která má šanci dostat se do parlamentu a něco s tím udělat. Bohužel se to nestalo a pak se to nestalo v dalších dvou volbách, protože ty dopadly naprosto stejně. Pane Vrábele, řekněte mi, jestliže třikrát ten národ voliči třikrát takhle volí, v podstatě volí své zotročovatele, volí své ničitele, tak myslíte si, že je schopen ještě vůbec změnit myšlení, aby dokázal ten chod dějin otočit? Pane Kapale, co mě se týče, tak jsem optimista. Vím, že máme spoustu skvělých lidí, včetně vás, spoustu skvělých lidí, kteří přemýšlí, jak to udělat, aby Česká republika prosperovala. A prostě neříkám, že jsem o tom přesvědčený, ale pokud si mám vybrat, tak volím tu možnost, že ta možnost tady je, že se to může povést. A prostě já budu dělat všechno pro to, aby se to podařilo. Všechno pro to budu dělat. Jo? Super. Protože to je jediná šance, protože totiž, pokud by se tohle nepovedlo v příštích volbách, které budou snaha zmanipulovat, takže pokud ta se nesjednotí, neudělá se jedna kandidátka, nedostane 51%, tak ty volby budou zmanipulované. Pak se dočkáme toho, že Česká republika jako státní celek, jako národní stát přestane existovat. Ano, to je 100%. To je 100%. Podívejte, my už máme dneska mezi půl a tři čtvrtě Ukrajinci u nás a to ještě pořád jsou zavřené ukrajinské hranice. V okamžiku, kdy se otevřou, tak všichni ty chlapy, kteří mají zákaz vycestovat, tak najednou můžou přijet do České republiky, protože na základě toho té dočasné ochrany, toho programu dočasné ochrany, který vláda prodloužila v srpnu o rok, tak mají právo na slučování rodin. To znamená, to tady může, okamžitě tady může být další 500 000. A to, co jsem řekl před rokem a nějakou dobou, když prostě začala ta ukrajinizace České republiky, že budeme mít 2 000 000 Ukrajinců, no tak to se stane. A potom, jestli prostě tak, jak to většinou bývá, ty sociální křivky, když lidi přijdou do země, která je bohatší a má lepší sociální systém, že mají víc dětí, no tak Češi budou mít méně dětí, protože bude Česká republika klesat na úrovni a pro Ukrajince to může být naopak, že jim bude stoupat životní úroveň, to znamená, můžou mít víc dětí, no tak najednou z těch 2 000 000 každý šestý člověk, Ukrajinec v České republice, ale může to být třeba každý čtvrtý, může to být třeba čtvrtina lidí Ukrajinců. A když se podíváme na to, že tady poslední rok a půl máme na vládních budovách vyvěšený ukrajinský vlajky a říkáme si pročasy, no tak nám možná dojde, že tady je plán na to, aby Česká republika skončila, aby byla zukrajinizovaná. Tak z toho mám taky strach. Pane Vrábele, uplynul nám čas. Díky, že jste si na Svobodné rádio udělal čas. Díky vám, posluchači, že jste nás poslouchali. Omlouvám se všem, na které se nedostalo, protože to vždycky je jich víc těch tazatelů, než je to možné. Takže já vám přeju, aby se uspěl v tom vašem boji, hlavně proti tomu zločineckému VHO a abyste uspěl u toho soudu a já se potom zeptám, jak to dopadlo a mohli bychom si o tom popovídat i v rádiu. Teďka už vám přeju všechno nejlepší a děkuju moc. Dobrou noc. Děkuju vám taky moc za pozvání. Zdravím všechny posluchače a těším se někdy na slyšenou. Hezký večer. Taky. Hezký večer. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Ladislavem Vrábelem a jenom avizuju, zítra tady bude válečný zpravodaj Milan Zadělák od 19 hodin a tentokrát budeme hovořit o jiné válce. Budeme hovořit o válce v alternativě. Očima člověka, který se na to dívá jako válečný zpravodaj, který nemá s politikou až moc tak společného, takže zítra tady bude ten pořad, který může být velmi zajímavý. Ode mě je to všechno, já se s vámi loučím.
přeji vám taky klidnou dobrou noc a na závěr si pustíme jednu hezkou písničku. Jen co se mi to podaří, tak už to jede.